Tak, ještě jsem chtěl pozvat hned na první úterý, což je myslím 5. září, bude seminář, vlastně takový, jako to bude seminář předvolební k předkomunálními volbami, ale nebudeme zvát politiky, ale budeme zvát odborníky na téma sociální bydlení, vyloučené lokality a podobně. Takže to bude takové aktuální téma. Tak 4. září, no já to nemám v hlavě. Takže to je to vlastně do budoucna. Dneska bych si dovolil připomenout, že je Den životního prostředí, který slavíme od roku 1974, jak jsem si já teďka prohlédl. Doporučíme vám článek Pavla Nováčka, našeho člena, který je v dnešních Lidových novinách na straně nevím kolik, k tomu celostránkový. Teďka Pepa Vřečka chtěl tady povidět něco k jeho projektu. Pepo, kde je místo? Tak dobrý den, já jsem to Vřečky asi dvouholitiční stůže, skoro začátku. Jde o to, že jsem byl vyzván jako člověk, který si mi rozumíte, nebo můžu mluvit více na hlas, tak. Že Branislav Břívou z takové nezávislé organizace Evropské hnutí, že bychom mohli udělat něco jako ve smyslu budoucí 4 plus ekologie, takovou přednášku, dialog s odborníky. Na jeho téma bude budoucí Evropská unie a Česká republika ve smyslu trvalé udržitelnosti. A takže já v tomto smyslu objíždím univerzity, má to být mimo pražské univerzity, už v Čechách jsem objel celku dost, všechny směry, zítra se dělala na Moravu a do Slezska a bude to dotovaný z nadace Erharda vlastně a dala jsem to asi 10 000 korun pro přednášející a jednoho moderátora. Přednášející by měl být z oboru technických věd jeden, té dané univerzity, na které se to bude konat, a oponent v tom dialogu by měl být nějaký ochránce přírody jako životního prostředí odborník. A moderovat bych to byl jako já. No a to je tak všechno, a protože nás to Evropské hnutí vyzvalo ke spolupráci jako stužku, tak já tam uvádím, že bych se rád obrátil na odborníky ze stůže a členy, protože tady máme lidi z akademického spektra, především otázka životního prostředí, ale to je velice široké životní prostředí, to je téma, to může být cokoliv. Takže, ale hledám odborníky na ekologii z našeho středu především. Takže to je tak všechno, plánuje se to na podzim 2018-2019, ten semestr. A kdybyste někdo měl zájem v tomhle, tak na mě potom bude spojený, tady už se si udělují určitě přes tušku, tak vás chtěl vyzvat, informovat, máte známí a tak. Já bych to rád udělal ve smyslu, mě se tak přišlo, protože myslím, že ta myšlenka trvá udržitelnosti je hodně vyvendovaná a vlastně má počátek v té době, začátku této společnosti s myšlenkama našeho operatele, naše členy osobnosti, které jistě musím připomínat, když budeme jména, které určitě znáte a někteří jste přímo z nich. Tak to je všechno. Takže děkuju. Našeho předsednictva jsem tady měl, ale to nebude moc účinné, připomenout placení příspěvku. Není úplně ano. Takže já si myslím, že vlastně mohu začít dnešní besedu. Dnešní beseda nazývá se Udržitelné trendy v energetice. Především jsme se dohodli o tom, že by to mělo být zaměřeno na to, čemu se říká chytré sítě. Měla tady být ještě prezentace představitelů vlastně elektromobilů, ale ty se dohadovali tak dlouho, až se vlastně nedohodli, kdo se může přijít, takže nepřijdou. Takže já si myslím, že to nebudu dlouho povídat a vyzvu přímo panelisty.
Teďka ještě my jsme se tady vlastně s panem inženýrem Danielovským dohodli na tom, že my tady děláme záznam, ale ten záznam tentokrát uděláme tak, že ho budeme prezentovat jenom jako zvukový záznam. No ten obraz máme tady monitor a podobně, takže prostě z dnešního bude zvukový záznam, vlastně nebude obrazový, ale ten obraz tady je stejně skoro k ničemu, takže možná, že i do budoucna to bude lepší takhle. Tak. Takže já bych teďka vlastně představil pana inženýra Danielského, který je poradce náměstka ministra průmyslu a obchodu, který by nám měl především představit právě vlastně státní koncepce. Národní akční plán chytrý sítí. Já tady pustím jako prezentaci a dám slovo. Rozvěč. Ne, ještě větší. Já to vím. Takhle, ty jsme na začátku. Takhle mám dobře rozhled. Já bych znovu jenom tady vstal dopředu, protože lepší na to uměl a podmětal jsem z kopytu původně, takže jistě jste ten film viděli. Marečku, pojďte mi pero, ale se jim mluví, když chodí. Vím, že Národní akční plán pro chytré sítě zkrátka je nad SG, protože původně to bylo SG jako smart grids, inteligentní sítě, ale potom v průběhu schvalování se stalo najednou někde v těch administrativních postupech stal plán pro inteligentní sítě, ale pro chytré sítě, takže v tom dokumentu, až byste se k němu dostali, tak tam se mluví o inteligentních sítích, ale to v podstatě to tež. Národní akční plán chytré sítě, tady pan říkal, zmínil tu státní energetickou koncepci, tak státní energetická koncepce je strategický dokument, tohle je koncepční dokument, takže to má tu strukturu strategických dokumentů a je to vlastně je to plán schválený, akční plán schválený vládou, je vytvořen na základě toho, té státní energetické koncepce jako jeden úkolů, mimo jiné pro distribuci a pro fungování sítí nebo fungování elektrizační soustavy. A je závazný jenom teda pro orgány státní správy, což v tomto případě ministerstvo průmyslu a obchodu, které má na starosti jeho realizaci a potom implementaci těch opatření. A v tom usnesení vlády, to je také dohledatelné, tak tam byla vyzvána předsedkyně energetického regulačního úřadu, kde se teda spolupracovala s MPO, což normálně funguje, ta spolupráce MPO a energetický regulační úřad. Ten akční plán je soubor opatření, které mají zajistit, že budoucí elektrizační soustava bude fungovat spolehlivě a bezpečně, aspoň tak jako dosud, spíš lépe, a zároveň tam je postup, jak zajistit, aby se ten rozvoj dělal s využitím nových technologií, protože pokud chcete připojovat do distribučních sítí víc a víc jednak zdrojů, jednak spotřebitelů, tak musíte ty sítě posilovat, což jsou peníze, anebo můžete zkombinovat ta dvě řešení, to znamená jednak investice do toho železa, do těch klasických prostředků a jednak využít nové technologie, třeba pro řízení provozu, pro bezpečnostní řízení a usnadnit to a zároveň teda získávat z té sítě informace, aby bylo vidět, kde je potřeba to posílit a kde by to bylo zbytečné. Takže těmi vytipovanými cíly mimo jiné je zajistit, aby se do toho celého systému mohla integrovat výroba elektřiny s intermitentním zdrojem, to znamená fotovoltaika, výtěr, zdroje, které mají přerušitelnou dodávku a nedá se úplně vždycky přesně říct, kolik budou dodávat. Navíc někdy se stává, že najednou se zatáhne, nebo naopak nějaký odejdou a pak je tam velký, rychlý nárůst, to, na co jsme taky nebyli zvyklí. A samozřejmě se počítá s malými zdroji do nízkého napětí, připojenými do nízkého napětí, tam to bylo asi většinou ty fotovoltaiky, plus teda počítá se nějakou mikrokogenerací. Podle toho, jak technologie dá možnosti malým spotřebitelům. Rozvojitelům s elektřinou a
trh s elektřinou funguje už dlouho a funguje ještě, než jsme se připojili k západní energetické soustavě, protože přes hranice se obchodovalo. A od doby, kdy máme unbundling a všichni odběratelé nebo spotřebitelé mají právo vybrat si zákazní dodavatele, tak ten trh samozřejmě fungovat musí. Vidíte to na konkurenci. Každý rok, jak se prodejci elektřiny nebo dodavatelé snaží vymyslet něco, čím by nás ohromili, to jsou takové ty sledy. Je to nechce s tomu zadarmo, protože to pak spojené s podmínkami ve smlouvě, že když si to člověk pořádně nepřečte, tak se pak diví, co všechno podepsal a co všechno je povinen zaplatit, pokud by chtěl toho dodavatele změnit před koncem smlouvy. Ale cílem mimo jiné je, aby se ty malí spotřebitelé zapojili do trhu s elektřinou, pak se k tomu za chvíli dostaneme v tom takzvaném zimním legislativním balíčku, to bude na dalších slajdech, pak se k tomu vrátit. A ta technologie chytrých sítí by měla umožnit, že to bude pro ty spotřebitelé nebo zákazníci, kteří o to budou mít zájem, že to bude starší, bude to realizovatelné, a naopak ti, kteří o to zájem nebudou, tak nesmí být diskriminováni, musí mít ty možnosti. Ne každý se chce denně zabývat tím, kolik zrovna té svojí elektřina a jestli má manželka zapnout pračku nebo ne. To je taková pomůcka na dokreslení, nebo spíš nemotechnická pomůcka, protože to je vždycky realizovatelné. Zároveň ty chytré sítě mají zajistit vlastně prostředí pro ty moderní koncepty typu smart cities, elektromobilita, akumulace, podle toho, co kdo myslí jako, řeknu, jednak technologicky a jednak jako použitelný obchodní model. A v důsledku to má přispět k tomu, abychom splnili emisní cíle, které máme dané v rámci Evropské unie, a teď víte, že se vyjednává o tom, jak moc se přitvrdí pro Českou republiku nebo pro všechny, protože zatím v roku 2017 cíle, které jsme měli do roku 2020, tak to plníme, ale záleží samozřejmě na tom, jak se bude vyvíjet spotřeba a jak se teďka vyvedou ta jednání, která probíhají. Tak Národní akční plán pro chytré sítě je k dispozici na stránkách Ministerstva průmyslu a obchodu, protože teď už jsou ty stránky sice lepší, ale ještě od nich touto dobou se mi hodně špatně hledalo, takže všechno vzít Google a napsat si to tam, a ono to pak vyběhlo. Takže když si dáte úvodní stránku, tak tam jsou ty, v tom menu je energetika, strategické a koncepční dokumenty, Národní akční plán pro chytré sítě, je to ten odkaz. Asi budete každý mít tu prezentaci mít v elektronické podobě, že? Když si na to v tom PDF-ku kliknete, tak by se vám to mělo dovolit. Tam je jednak plný text toho Národního akčního plánu chytrých sítí, potom je tam taková zkrácená, hodně zkrácená verze jako abstrakt, který je česky, a je to tam taky anglicky, protože jako, aby si mohl někdo počíst, ale nebyl zájem ani úmysl překládat tohle do angličtiny, protože to je to především pro české subjekty. Nicméně Evropská komise se zajímala, jestli se něco dozví anglicky. Potom ke konci roku 2017, podle usnesení vlády, když vláda dala na vědomí nebo schvalovala ten akční plán, tak tam byl úkol udělat zpráva o průběžném vyhodnocení plnění ke konci roku 2017, a to je tam na tom druhém odkaze, zase ten text. Jsou to teda všechno veřejné dokumenty, takže co se tam vyčtete, můžete běžně používat reproduktor. Jedna z důležitých věcí, pro kterou byla energetika minulost dost kritizována, takže si málo komunikuje s odbornou veřejností, takže v loňském roce začal MPO organizovat pracovní semináře zaměřené přímo na ten akční plán pro chytré sítě. Zase je to tam na tom, v tom je to energetika, konference, semináře, jsou až úplně dole, tak když si kliknete, tak je tam stránka o těch seminářích. Loni byly čtyři, jsou tam, nechci to opakovat, tam jsou vypsané, o čem to bylo, jsou tam z toho prezentace, je tam vždycky nějaké shrnutí. A ten nejbližší workshop bude věnován městočeskému řízení, ale je to příští pondělí.
přihlášit vstup je volný, přihlásit se může každý, je to zaměřené na odbornou veřejnost, někteří to vítají, někteří to kritizují. Tak teď k tomu vlastnímu plánu pro chytré sítě, je to tam rozděleno do několika etap. Ten plán je vlastně koncipován jako výhledně až do roku 2040, ale ta opatření končí víceméně k roku 2030, kdy se předpokládá, že některé ty systémy mají být v dispozici, je to tam napsáno. Je tam hodně opatření, která byla tedy sestavena do takových tematických okruhů, tak jak to tam vidíte. Třeba ta elektromobilita, to neznamená, že Národní akční plán pro chytré sítě vyřeší elektromobilitu, ten řeší ty souvislosti, které ta elektromobilita vyvolává v elektrizační soustavě, protože kromě tohoto akčního plánu existuje akční plán čistá mobilita, který se mimo jiné tou elektromobilitou zabývá, ale zase ne pouze elektromobilitou, jsou tam i jiné alternativní pohony. Ta opatření jsou vlastně dvojího druhu, jedno jsou zaměřená na realizaci, druhá jsou podpůrná jako analýzy s tím, že některá ta akční opatření se samozřejmě nedají udělat vlastními silami těch řešitelských týmů, takže je tam i počítá se některých s externí podporou, jsou na to vypisovány tendry a vlastně se to tam dočtete, myslím, i u toho na té stránce těch seminář. Poslední téma, které se tam dostalo, tak je ten natáhav dole, to je vlastně, je to sice jakoby tematický okruh, ale to v tomto případě jenom jedna karta opatření, je to diskuze o centrálním úložišti dat v elektroenergetice. Prakticky teďka máme spoustu dat u operátora trhu, všechno, co se týká fakturace, provozní data jsou u ČEPSu, jsou data z trhu, nebo data navazující na trh, to znamená vyrovnávání odchylek. Takže tady je úvaha o tom, jak by se mělo nebo mohlo uspořádat datové úložiště i pro budoucnost České republice. Ono, když si dáte na Google data hub jako heslo, tak vám tam toho vyběhne víc. A třeba začnete se, že v Norsku tušení už to mají realizováno, ve Švédsku, možná, že to mají ve Švédsku a v Norsku, ale zkrátka ty tři nebo ty čtyři skandinávské země řeší společný koncept toho úložiště a třeba Švédové to nemůžou. Ty to řeší jako jedno z důležitých témat nebo důležitých opatření, proč to řeší je, aby spotřebitel elektřiny měl jednoho partnera v anbandovaném trhu, aby měl jednoho partnera pro smlouvu a fakturaci a neměl dva distributora a obchodníka, dodavatele. Což u nás je, řekl bych, trošku nepředstavitelný, protože všichni jsme zvyklí na sdružené smlouvy o dodávce, že ten, kdo vám dodává elektřinu, zároveň zajišťuje všechno, co je potřeba s tou distribucí. Takže tohle to řešit nemusíme, nicméně jsou další věci, které k řešení určitě jsou, a to je přístup k datům, ochrana dat. Tím nechci říct, že by současná ochrana dat nevyhovovala nebo nestačila, ale těch dat bude víc. Takže i to je téma pro tohleto opatření. V tom dokumentu je seznam těch jednotlivých opatření, jsem tam zadávací listy těch karet. Až si to budete číst, tak je asi dobré vědět, že ten akční plán se připravoval asi dva roky, takže bylo to i na základě analýz, které se v té době připravovaly v roce 2014. Předpokládalo se, že bude schválen nejdřív státní energetická koncepce, potom tento plán a zároveň, že zhruba tak půl až tři čtvrtě roku předtím, než se to skutečně stalo, bude schválen energetický zákon, který v tom roce 2015 teda schválen byl, ale až na konci roku. Takže některé ty termíny, které jsou uvedeny v tom původním textu akčního plánu, tak jsou už na začátku byly nereálné a je to tedy okomentováno i v té zprávě pro vládu, proč to tak je.
další krok, který je, samozřejmě probíhá řešení těch opatření, další krok bude, že na konci roku 2019 má Ministerstvo průmyslu a obchodu vyhodnotit dosavadní průběh národního akčního plánu a navrhnout vládě úpravy. Je to řešeno jako projekt, ale ne přímo projektovým řízením, takže existuje řídící výbor, který vede Ministerstvo průmyslu a obchodu. Přizváni jsou ti, kteří to mají řešit. A ten, pardon, není to řídící výbor, je to koordinační výbor a ten výbor koordinuje ty práce, aby se nestalo, že buď řešit dál to samý, anebo že se najednou zjistí, že tohle je sice hezký, ale před půl rokem jsme potřebovali něco od jiného opatření a teď na to čekáme. No a potom jsou ty pracovní týmy, které jsou potom se skupiny do skupiny, aby se lepší komunikovat. Tak to by bylo asi všechno teďka v tuhle chvíli k tomu mapu SG. Už to tady dneska padlo taky v té předchozí rozprávě před zájem, průmysl 4.0. V tom dokumentu Aliance, akční plán Aliance společnost 4.0 je národní akční plán zmíněn. Není to tam nějak podrobně, protože věděli, že se to řeší, je tam jenom zvíká. Ta Aliance navazuje na ten vodní koncept toho průmyslu 4.0, samozřejmě řeší širší věci, to naštěstí nemá v gesci MPO a úřad vlády. A pokud se podíváme na to, co na ten vztah s tím průmyslem 4.0, tak tady jsou ty nejdůležitější trendy, které MPO vidí, co je potřeba, kde jsou ty souvislosti. To znamená další rozvoj využívání informačních technologií při řízení a diagnostice distribučních sítí, protože to je velmi významná část toho, aby i v budoucnu elektrizační soustava fungovala, tak to řízení distribučních sítí je potřeba nachytřit, což znamená, že už někdy z těch prvků chytrých technologií nevyužívali, ale ta přenosovka je přeci jenom v tom trošku dál, protože má i mít těch styčných bodů. Sjednocení podmínek pro připojování decentralizované výroby elektřiny a příprava podmínek pro rozvoj tohoto druhu výroby. A za chvíli se dostaneme k legislativě, něco už je připraveno, realizováno. Moc se o tom neví, protože některé ty připomínky, které jsou, tak jako kde jsme a kde už bychom měli být, tak jsou částečně i z toho, že se neví všeobecně, třeba že je už vyhláška, která počítá s tím, že malé zdroje do 10 kW se připojují zjednodušeným způsobem, pokud ta síť místě vyhovuje, nemusíte žádat jenom to distributory, oznámíte, uzavřete smlouvu o připojení, to teda podmínkou je samozřejmě, a distributor, pokud ta síť v tom místě vyhovuje, tak nemá možnost vám to nepovolit. Protože nic se povoluje, tak to jenom nejenom v tomhle případě. Tam se k tomu dostane ten legislativní. Sjednocení podmínek pro hromadné zavedení systému chytrého měření u zákazníků, tak to je další téma, které je možná víc známé než chytré sítě, protože o tom se diskutuje, jak tedy stát je daleko. Tam je možná pro zajímavost to, že v tom roce 2012 Evropská komise předepsala, jaké všechny funkce má plnit ten systém, který se navrhne a bude posuzovat podle nějaké metodiky, kterou vydala, tam bylo 10 funkcí. Poté, co to několika států nevyšlo, nebo je České republice, a to z dostatky rozdílen, nám to nevyšlo mezi přínosy a náklady, tak komise nakonec stavěla z těch požadavků a co máme 18, v říjnu 2016 vydali zprávu o tom, jak jsou plněny těmi státy, které se rozhodly hromadně nasadit chytré elektroměry nebo systém chytrého měření, protože to není jenom o elektroměrech, tak jak plní, ale už ne 10 funkcí, ale 3 nejdůležitější pro zákazníky. To znamená dostávat místa o, teda informace o spotřebě v místě odběru prakticky v reálném čase o nějakých 10 nebo kolika desítkách vteřin, žádný takový, že se to zítra přečtu na internetu. Potom další, aby tam byla komunikace pro těch
jako sousední sítí nebo bych, komunikace pro ty společnosti, které jsou schopny dodat nějaké řešení pro optimalizaci spotřeby v místě odběru a další samozřejmě funkce pro ten dálkový odečet a pro potřeby fakturace, to, co potřebuje jedna distributor plnění svých funkcí, jedna obchodník nebo dodavatel plnění svých funkcí. Takže už se z těch desítek, deseti podmínek to změnilo na tři. Přesto si tam jeden stát představuje, že to v tom reálném čase, že bude, že si to zákazník přečte na internetu, ale tou cestou určitě Česká republika nepůjde, protože už teď tam máte, pokud jste se nějak dohodli s dodavatelem nebo s distributorem, tak už máte přístup ke svým údajům daleko lepší. A poslední teda ten trend je usnadnění dispečerského řízení a dalšího zavádění nových technologií do procesu v energetice. Už asi překračuju. Ale říkal jste na začátku, že máme procesu. Máme času. Zatím máme času. Co budeme mít vliv na implementaci těch opatření národů v akčním plánu z těchto desítě? Jednak legislativní návrhy Evropské komise, které se teď projednávají, balíček legislativní pod názvem Čistá energie pro všechny Evropany. Vyšlo to 30. ledna 2016, tak se to říká zimní balíček. Slibovali to nejdřív na jaře, potom v létě a nakonec to byl zimní balíček. Tam je, pokud si pamatujete, třetí liberalizační balíček, kde byla směrnice o elektřině, o trhu s elektřinou, o trhu s plynem. Bylo tam nařízení o čistotě sítí, nařízení o ISO. Tady toho je daleko výstupně, tady těch směrnic je několik, včetně. Jsou to teda revize většinou těch předchozích dokumentů. Samozřejmě jsou tam směrnice o trhu, nařízení o trhu. A jsou tam, a týká se to jenom elektřiny, týká se teda elektřiny a účinnosti jakových, netýká se to plynu, který má zvláštní svoje ty. Takže tady je to 8 dokumentů na řízení a směrnic a je to několik tisíc stran legislativního textu. Už to projednávalo estonské předsednictví, tedy bulharské předsednictví a zbyde to na Rakušany, kteří to chtějí dokonce projednání schválení. Teď v tom trhu s elektřinou začíná ta diskuze mezi komisí, radou a Evropským parlamentem, který má tomu spoustu připomínek. Někdy až na reálné přitvrzení toho, co tam napsala komise. Potom jsou síťová nařízení, která to jsou vlastně spíš techničtější dokumenty, které jsou nařízení komise, nebo je teda nařízení schvalovaný parlamentem a radou, ale i tak mají patřičnou váhu a jsou přímo realizovatelné a ty se týkají vlastně toho provozování. Když to řeknu zjednodušeně provozování evropského propojeného systému s tím, že to je rozdělené podmínky pro připojování výrobců, podmínky pro provoz těch sítí, podmínky pro obchod, podmínky pro výpočet přinejmenším kapacit a tak dále. Je celá řada témat dnešní diskuze. No a pak samozřejmě národní legislativa, která bude potřeba upravy, energetický zákon, který se upravuje velmi často. Takže toho se to určitě taky dotkne, ale samozřejmě vyhlášky tomu energetickému zákonu jednak dávané ministerstvem průmyslu a obchodu a jednak energetickým regulačním úřadem. Teď k tomu, co už ne, ještě tady, ještě nepředstavujte si, že v rámci těch chytrých sítí se neděje nic, co není napsáno v tom národním akčním plánu. Protože existují samozřejmě distributoři, si kromě toho, co se po nich chce v rámci toho akčního plánu, tak si dělají, řekl bych celkem povinně, jako každý podnikající subjekt, svoje akce, svoje aktivity, aby to měli, to použijeme jako frázi dlouhodobě udržitelnou situaci, takže musí samozřejmě počítat s tím, že se mění technologie, že se mění chování spotřebitelů sítí, chování výrobců, takže oni si dělají vlastní pilotní projekty, které jsou mimo ten akční plán pro chytré sítě. O tom ti, kteří mají cizí vlastníky jako
Elmu a Pre, tak ty samozřejmě mají možnost užívat zkušenosti těch svých partnerských nebo sesterských organizací v těch dalších státech. Teď v současné době začíná přeshraniční projekt pro chytré sítě mezi EONem na Slovensku a EONem na Jižní Moravě, ale je to přeshraniční projekt pro chytré sítě. No a potom jsou ty distributoři se účastnili některých mezinárodních projektů, kde je třeba projekt zastřešovaný jedním distributorem, ale je tam řada úkolů a oni to plní podle toho, jak si to rozdělili na začátku, je to třeba pět úkolů, ten ověřuje komunikaci, ten ověřuje něco jiného, ten další distribuci, to teda řízení, to bych nabíral do podrobností, musel bych to připravit, abyste chtěli podrobnosti. No a potom jsou studie a projekty pracovní skupiny Evropské komise, to má pracovní skupinu pro Smart Grids a má dokonce i manažera pro Smart Grid pana Chimeneze a ti vydávají velmi zajímavé zprávy. Jednak teda tam je to, má to ty technické podklady, to řešili experti z těch jednotlivých států a spolupráci s komisí, ale potom jsou tam takové přehledové studie, takže řešili třeba potřebu interoperability mezi těmi zařízeními od různých výrobců, protože udělají se standardy, všichni vyhovují tomu standardu, a když to chcete propojit dohromady, tak to nefunguje, protože si tam někdo udělal nějakou pro sebe nějakou malou odchylku, která nebyla popsaná, tak není standardizovaná, tak to nefunguje. Takže pokud se potom sejdou dohromady a vyzkoušejí si, že funguje elektroměr, komunikace, dvojičtová jednotka nebo ta centrála a je to od různých výrobců a udělají seminář, aby se to ti účastníci propojí, tak se to účastní, že to opravdu funguje. Další zpráva je teda, co jsem zmiňoval o těch jak se plní ty funkce nutné pro spotřebitele a poslední zajímavá zpráva je, že to bude jaksi využitelné i pro nás, když to budeme zavádět, tak to bude indikátory plnění nebo kritéria plnění instalace chytrého měření a sice úspěšnost z pohledu spotřebitelů. Takže tam přímo mají několik těch modelů podle úrovně, jak vyspělý ten model je a je tam třeba kritérium, jestli už je to natolik rozšířený a jestli to je tak podporovaný trhem, že už existují obchodní aplikace navázané na chytré měření a pokud jsou aspoň dvě, tak už to zase ten model, to se bude dát dopředu, takže my jsme s těmi ostatními, kterým to nevyšlo a kteří se jenom nad tím připravují, tak jsme v tom, ne úplně v tom základním, nejsme v tom nutném stupni, ale v prvním, protože už jsme něco pro to udělali a tam je tak zhruba polovina státní Evropské unie, další velká část je v tom postupí, kteří se rozhodli, že to budou zavádět, ale ještě nějak moc nepokročili a ku podivu ani ti Italové, kteří už vlastně dělají druhé kolo chytrého měření a už obnovují to, co před 13 lety namontovali, tak ani ti nejsou v tom nejvyšším stupni, protože tam chybí ty aplikace, ty obchodní. Ta zpráva je taky veřejná, je na internetu, kdybyste měli zájem, tak se rozvíjte, tak přestává inženýra. Takže to je to, co je mimo akční plán Smart Grids. A já jsem tam tu legislativu nakonec nedal, tak to vám řeknu. Inteligentní sítě, tohle je poslední slide. Co to je vlastně inteligentní síť? Jsou to elektrické sítě, které jsou schopny efektivně propojit chování a akce všech uživatelů k tomu připojení, výrobce, spotřebitele s vlastní výrobou, zajištění ekonomicky efektivní a udržitelné energetické soustavy, provozované s malými ztrátami a vysokou spolehlivostí dodávky a bezpečnosti. Když se ta definice tvořila, když si dávají, protože začínalo to na věci pracovní skupin regulátorů, tak ještě nebyla akumulace tak výrazným účastníkem trhu jako teďka, takže tam byla asi tak akumulace
jako jeden účastník v tom řetězci výroba, přenos, distribuce, ještě se tam dopomíná obchod, co třeba. A to je důvod, třeba podle mého názoru, proč tam ta akumulace je. Tohle ta definice, kterou se dočtete i v tom regulačním plánu, těch variant bylo vysi víc, ale všeobecně jsou vlastně v tomto smyslu. Takže já moc děkuju. Já musím říct, že z mé strany už jsem před x lety studoval tu elektro, když jsme měli ten silný proud, tak jsem to měl vždycky hrozně mstu, protože ono tam stačilo nějaké takovéto soustroví a to už regulovat nebylo jednoduché. A když máme takhle teda regulujeme vlastně celou Evropu, tak jako já jako já to obdivuju, že to jako vydrželo a že to vydrží a ku podivu, jako, ale ne vždycky, protože jsem se dozvěděl, že na začátku roku bylo velký potíž vlastně se Srbsko versus vlastně, nevím, jak to bylo, versus Kosovo, a že Kosovo nás pozdělo síť asi o 10 minut, já jsem se divil, proč můj spolehlivý budík nemluví o 10 minut později. Takže opravdu se zvědavý, jestli tohle to bude krásně fungovat a nejen na systému dnešního HBO, které teda, myslím, že na své dobu možná bylo chytré, ale teď už asi moc ne. Takže já nebudu tady zdržovat svými laickými řečmi. A Karol Inženýrka je Polanecký, energetický expert hnutí Duha. Já budu mluvit velmi krátce. Já jsem teda úplně nepočítal s tím, že to bude zaměřený přímo na smart grid, nicméně nějakým způsobem se toho taky dotknu. Abych navázal na pana inženýra Danieloštěho. Já si myslím, že když máme jako téma udržitelné trendy v energetice, tak asi nejvýznamnějším trendem posledních let je nárůst obnovitelných zdrojů v Evropě. Nebo ve světě, ale když se podíváme na Evropu, tak z pohledu poslední dekády ten nárůst je markantní. 30% elektřiny se v Evropě vyrábí z obnovitelných zdrojů. To je číslo, na které by si před 10 lety patrně nikdo nevsadil. Problém je s tím ten, že tenhle rozvoj je velmi nerovnoměrný a v některých zemích obnovitelné zdroje prakticky stagnují. Jednou z těch zemí je Česká republika, kde v zásadě v posledních 5 letech se obnovitelné zdroje staví minimálně a na tom trendu se prakticky nepodílíme. A to je i ten důvod, proč nemáme velkou motivaci rozvíjet technologie, o kterých mluvil pan Jiří Danielovský, protože tady v zásadě nemáme potřebu integrovat ty zdroje, kterých nepřibývá. Pokud jde o smart grid jako takové, tak já bych do toho asi vnesl ten rozměr spotřebitele, uživatele. Já nevím, jestli jste to z toho všichni pochopili, ale pokud budeme my jako spotřebitelé zapojeni do rozvoje těch sítí, tak to znamená, že budeme mít doma nějaký inteligentní měřák. A zároveň, že bude úplně jiná struktura tarifů. Že se nám vyplatí spotřebovat elektřinu v době, nebude to jenom denní noční proud, že se nám patrně vyplatí spotřebovat elektřinu v době, kdy jí bude nadbytek. Neviděl, já jsem nepochopil přesně z té prezentace ty časovou posloupnost těch kroků, které by k tomuhle měly dojít. A trochu mě já jsem tomu trochu skeptický kvůli tomu, že tím prvním krokem, který měl
téhle změně vést, byla ta změna tarifní struktury, která ovšem byla postavená spíš tak, aby preventivně zamezila právě rozvoje těch fotovoltaik a podobných, hlavně fotovoltaik. Což tehdy energetický regulační úřad i tak přímo prezentoval. Ta změně tarifní struktury nedošlo a v zásadě teď se chystá nová verze, u které, pokud vím, tak ten časový plán je zas poměrně neurčitý. Takže myslím, že v České republice, pokud jde o chytré měřáky a reformu tarifu, bez které chytré měřáky vlastně nejsou potřeba, tak myslím, že v příštích 5 letech se asi žádnou velké změny nedočkám. Tak mě opravte, jestli to vidíte výrazně jinak. A když už jsem přemýšlel o tom, co říct k udržitelným trendům v energetice, tak jsem dospěl k tomu, že nemůžu nezmínit ten neudržitelný. A to je vývoj spotřeby, kdy, jak jsem říkal, že před 10 lety by si nikdo nesadil, jak vysoký bude podíl obnovitelných zdrojů, tak naopak bychom asi řada z nás sázali na to, že se podaří výrazně snížit spotřebu vytápění budov. A to se nedaří. Jakkoliv technologie dostupné jsou, příklady dobré praxe dostupné jsou, tak bohužel se nepodařilo v České republice zateplit žádné velké sídliště líp než Nový Lískovec před 8-9 lety. Nepodařilo se ty nejlepší technologie široce uplatnit a do té spotřeby se to prostě nepromítlo takovým způsobem, jak jsme předpokládali. To jsou trendy, které mě napadly, když jsem viděl to téma. A myslím, že předám slovo Milanu Smržovi a pak budeme čas věnovat diskuzi. Takže já děkuju takhle. Máme už tady byli i posledního panelistu, inženýr Milan Smrš, předseda Národní sekce a viceprezident Evropského sdružení Ecosolar.cz. Eurosolar.cz, Národní sekce Evropského sdružení pro obnovitelnou energii. To mě připomíná na jednom setkání v Bonnu, tam přišly takové dvě Angličanky, to už je několik let tedy do minulosti, třeba 8 a Eurosolar, oni se tam chtěli přidat, no, to solar, to se nám líbí. Tak, dobré odpoledne, já se omlouvám, jsem přišel trošku později, nicméně včas. Jak vidíte na tom prvním slajdu, tak je spousta zemí, které usilují o to stát se 100% obnovitelnými, a to sice jak úplně, tak třeba jenom v elektřině zpočátku. Česko, jak už tady bylo naznačeno, pokulhává, protože naše myšlení je příliš tradicionalistické. Když se podíváme na perspektivy fosilně jaderných zdrojů, tak nevypadají vůbec dobře. Fosilní energie podle nejnovějších jaksi prognóz by měla zůstat ze 2/3 v zemi. Jestli to je reálné nebo ne, to je prostě jiná věc. Plyn není žádným bezpečným mostem do nízkoemisní budoucnosti, jak se někdy říkává, ale je velkým problémem, protože on se vyhodnocoval vždycky 21krát jaksi skleníkový působící, to znamená ekvivalentu oxidu uhličitého. To platí až do té doby, až se prakticky celý zoxiduje, to znamená asi za 120 let. Když to během těch 20 let, první, kdy tento problém budeme muset vyřešit, je ten plyn 86krát.
to se objevilo, tato informace, asi před rokem a vznikly nějaké organizace, které se snaží to zprostředkovat politikům a veřejnosti. To je základní. Jádro, i když možná tady najdeme některé oponenty, zásoby uranu jsou následky ukládání odpadů, do dneška není trvalé uložiště těch nejradioaktivnějších věcí. Přepracování je problém, protože přepracujete zhruba 1%, samozřejmě nikoli na energii, ale na objem toho, těch vypálených tyčí. A toriové reaktory stejně potřebují uran a tady to Molten Salt Reactors je jeden prototyp v Hamburg-Trop v Německu a ten byl odstaven asi před 25 lety, možná i déle a do dneska nebyl dekontaminován. Jsou v tom prostě problémy. Často se hovoří o fúzi jako čistém zdroji energie, ale já si ze svých prakticky dětských let pamatuju, že za 30 let bude hotov, tak on s sebou tuto lhůtu jak buldozerem tlačí s tím, že je stále větší a větší, protože podle Jana Horáčka, významného fyzika plazmatu českého, a podle Josefa Sima, který pracoval v těch nejvýhlasnějších fúzních laboratořích na světě, je to od tedy několika desítek let, nebo mnoha desítek let, až do 70 let. A my během 20 let ten problém musíme vyřešit, ne-li dříve. Proč 100%? Protože slunce nám posílá za hodinu tolik energie, kolik my potřebujeme za rok. Průměr. To číslo platí docela přesně. Samozřejmě já vím, co je to energie a exergie, takže ne všechno můžeme využít, ale ten potenciál stejně zůstává velice dostatečně, do teda 8600krát více. Existuje spousta teoretických studií, jenom bych měl jedny z těch prvních, Marka Jacobsona ze Stanfordu a Marka Deluccio z Davisu z kalifornských vlastních univerzit. Teď tu nejnovější, která taky se týká České republiky, od Christiana Brajera z Finské univerzity Lappeenranta, který viděli to tak, jak si představujeme, tak by 5. října tohoto roku měl představit úplně obnovitelné elektrické zásobování České republiky za přijatelnou cenu, protože on je to prostě profesor solární ekonomie. No a teď jsem nejnověji objevil báječný článek, můžu jmenovat ještě Energy Richardu, což je starší program, pod tímto názvem si ho můžete najít na internetu. Je to taková živá. My nakonec takovou jednoduchou simulaci máme na našich stránkách také eurosolar.cz, ale tenhle ten článek, který jsem tady našel tady minulý týden, je teda úžasný, protože on vlastně vyvrací ty námitky, velmi precizně obsahuje 230 odkazů literárních a je Renewable Sustainable Energy Review. A vyjde tedy vlastně už je na internetu, ale vyjde oficiálně v tištěné formě až v září. Tak dobře, to jsou takové teoretické přístupy a samozřejmě důležité je, co se děje v reálu a v praxi. Jsou země, které mají samozřejmě vynikající přírodní podmínky, jako Costa Rica, kde hodně fouká, hodně prší, tam má 95%, Norsko má 99%, Island také tak nějak, ale jako podivu také Paraguay a Uruguay, země, do kterých bychom to na první pohled neřekli, mají okolo 90% obnovitelné energie, možná je to nižší spotřebou, možná je to velkými hydroelektrárnami, ale je to tak. Dobře, ale pro nás jsou podstatné běžné evropské podmínky, to znamená nejvýchodnější část Rakouska, Burgenland, která je teda, jak vždycky Rakušáci říkali, tou nejchudší částí Rakouska, ta je zásobovaná od roku 2011, 13 100% obnovitelnou elektřinou a už vyváží těžice, které jsou na odpadářské bioplynové stanici, malá vesnice na kraji středočeského a hraniční vesnice tady s Hradeckým krajem. A Lichov-Dannenberg je okres vlastně ležící mezi Nalaby, mezi Hamburkem a Berlínem. Má 55 000 obyvatel a je od roku 11 zásobován 100% obnovitelnou elektřinou. Čtvrt plochy Německa je pokryto iniciativami, které chtějí dosáhnout 100% během 5-20 let. V Evropě budovy spotřebovávají 40% energie, tam vidím veliký potenciál,
A samozřejmě to jsou budovy všechny, nejenom tedy obytné. Obytné jsou méně. To jsou to kancelářské budovy, nákraží, paletále, všechny infrastruktury. Jenom teoreticky, samozřejmě takhle to nikdo neplánuje, by bylo možné to založit celou spotřebu jenom na fotovoltaice, kapacitně, prosím pěkně, nikoliv rozložené přes rok, kapacitně. A to by stačilo na to pokrýt 10% zastavěné plochy. Tady vidíte čtvrt, 25% Německa. Vidíte, že některé ty regiony leží tady přímo sousedí s Českou republikou. Kde tady u nás to nejde, jak už víme, tady na to nejsou podmínky, možná, že tady platí jiná fyzika. Ale to je to si dáme graci. To ví, jsou to. Tady uvidíte teď od banky Lazard, která byla v některých článcích pomlouvána tím, že co nějaká banka ví tedy o peněz, energetice, no tak o energetice asi toho moc neví, ale ví určitě o tom, jak se energetika financuje. Když budeme se ptát, jestli máme dát diodu sem nebo tam na fotovoltaiku, tak nepadne do ty banky, pochopitelně, ale za peněžními informacemi půjdeme sem do banky Lazard, protože ta dělá Iberdrolu, Enel, Arevo, tyhle ty velký koncerny, čili vyzná se to má 10 let, už dělá cenové mapy, tohle je fotovoltaika, tady je jádro. Vidíme tady ve finále, že vítr a fotovoltaika jsou prakticky průmyslová fotovoltaika. Je, to znamená v těch stovkách nebo megawatech, no, nikoli v tam střechách, tam jde dráž, tak z nejrůznějších důvodů. To je třikrát levnější než jádro. Tady jsou srovnání dvou různých nákladů, to znamená především celkových nákladů na té levé straně, toto na vítr a na slunce. Tohle samozřejmě je Proč je ten obdélník tak dlouhý? No, protože ten vítr můžete mít na různých lokalitách, že tam defouká, když zde máte 5 metrů, anebo taky tam máte 12 metrů. Průměrnou rychlost větru. A to slunce samozřejmě taky je rozdílné. V České republice to děláme si prostě mezi 9,50 a 13,50 kW na metr čtvereční za rok. Tak to je docela podstatný rozdíl v rámci jedné relativně malé země. A to je srovnáno, to jsou celkové náklady, to jsou provozní investiční, a na té pravé straně máte jenom provozní náklady. Plynové kogenerace, tedy paroplynu, spávně řešené kogenerace, máme paroplynu, uhlí a jádra. Či víte, že ty ceny jsou srovnatelné, a toto je celá investice a toto je nový čas. Samozřejmě u té energetiky obnovitelné. Tady vidíme, jakým tempem se snižuje cena fotovoltaiky. To už je starší z univerzity v Berkeley, takový předmět, kde jsme skutečně pod, ta křivka sedí docela přesně. Tady vidíme ty jednotlivé technologické kroky, které vedly k tomu zlevnění, ale samozřejmě to také dáno objemem výroby a tím pádem financemi, které v tom jsou, a tím pádem také výzkumem. Tohle je situace, ke které patrně dojde časem také v České republice, to znamená, máme grid parity, víme, že v Německu je cena elektřiny nejvyšší, protože je zatížena daní speciální a různými dalšími poplatky, ty činí 55% a poplatek za OZE činí jenom 25%, takže to není největší položka. No a tady vidíme, že ta cena od elektřiny pro domácnosti od těch odběratelů průměrná roste. V roce 2011 bylo dosaženo grid parity, to znamená, že vaše fotovoltaická střecha dávala levnější proud, než jste měli od těch dodavatelů. No. To je grid parity, tedy vyrovnání se sítí. A v roce 2016 bylo dosaženo téhož s akumulací. To znamená, i v noci můžete mít svůj fotovoltaický proud, ani v Německu, kde to je dražší, ale tam stojí asi za vaše peníze asi 6,50 nebo tak. Říká se nebo takhle, ty obnovitelné zdroje jsou intermitentní, to znamená, fouká, nefouká, svítí, nesvítí, co budete chytrát se dělat, když fouká, nebude nebude svítit. Tak dá se to předpovídat, tady vidíte ten perfektní souhru předpovědi a skutečnosti. Ty
předpovědi jsou s chybou menší než 1% 4 dny dopředu. To znamená, že ten elektrický regulační systém se na to může připravit, může vytvořit nějaké zásoby prostě bioplynu nebo nafutrovat a jiné akumulátory. No, tenhle ten systém umožňuje i takové věci, jako předpovídat vliv údolí a předpovídat, kdy na panely napadne sníh a kdy sklouzne. Proč je to možné? Proč je tenhle ten systém lepší než běžná klimatologická předpověď? Je to proto, protože oni mají mnohem více měřících míst. Každý panel na každém domě je současně měřícím systémem, tolik ty klimatologové nemají. Čili tady máte z toho data. Podobně to je s větrem. Ta černá křivka je skutečnost, že tady třeba ta červená, ta modrá je klimatický model, který se někdy teda jako sekne hrozným způsobem, že to souhlasí jenom v některých malých oblastech, můžeme říct, že vlastně nesouhlasí. Ale neuronální sítě, to je prostě komputerový systém, který pracuje na principu zpětné vazby. To znamená, že on vlastně se učí z těch minulých chyb, a zase my máme spoustu větrných elektráren, které my ne, ale třeba v Německu. Takže ta předpověď, ta červená, je docela solidní, když se jmete ty hodiny dopředu. Takže je to sice intermitentní, ale my víme do budoucna jak, s velkou pravděpodobností. Chci zmínit, že vítr ve velkých výškách má obrovský potenciál. Neznamená, že by byly takhle vysoké elektrárny, vrtulové, ale naopak by to byly kite generators. Ta firma v Itálii, která přišla s tím, že by nabídla italské vládě, že by zásobovala největší italskou vrní kárnu, což je skutečně šrout energie, elektřinou tady si takových systémů. Vidíme, jak roste účinnost fotovoltaiky. Vidíte, že je to teda laboratorní, či ta průmyslová je potom vždycky o něco nižší, ale vidíte, že ten nárůst během těch posledních třeba 20-30 let je tedy zásadní, že z nějakých 16% na 30, nebo i tady u těch tenkovrstvých prakticky z 0 nebo z 10% na 11%. Čili když je o to zájem a prodává se to, tak samozřejmě výzkumníci v tom vidí zdroj tedy peněz a zdroj slávy. Od 50% zhruba obnovitelné elektřiny v síti, čemu se Německo tedy zdárně přibližuje, to má za první 4 měsíce 42%. Merkelová kdysi dávno, když byla spolkovou ministryní životního prostředí, tak se nechala slyšet, že ví, to nějak ukazuje, no, to takové. Že ví, že můžou být v síti maximálně 4%, takže to je 10x víc. Tohle je systém akumulace, který vymyslel vlastně Michael Sterner, který za to dostal profesuru. A je to založeno na tom, že vy elektrolyticky vyrobíte vodík z té přebytečné obnovitelné elektřiny. Čili to je třeba to, proč se tady stavili na severních hranicích ty akumulátory, proč se tam nepostavila radši takováhle fabrika například. Ty technologie jsou už v chodu, jo. V Německu je 30 takovýhle, víceméně můžeme říct poloprovozních, ale jedna, kterou vystavila automobilka Opel, protože vy na konci z toho dostanete metan, nebo promíte tady už. No a ten vodík, který necháte reagovat s oxidem uhličitým za vzniku metánu, zvláštní taková reakce, o níž ani moc chemiků, který své v té době nevěděl, a máte potom obrovskou akumulační kapacitu v těch tlakových potrubích a v těch podzemních zásobnicích, kdy speciálně Česká republika, jich na Moravě, to jsou vytěžená ložiska, prosím, těch, to nejsou žádné kaverny, jsou to někdy více méně jako průličitý městky. No a v poslední době vidíte, že ty účinnosti nejsou teda zase až tak vynikající, ale v poslední době tady byla ta účinnost nějakým výzkumným italsko-německým týmem, byla zvýšena o 20% právě, že se ta elektrolýza daří dělat za odpadního tepla z té metanace. A samozřejmě ten metán, ten provozní závod, který má jednotky, máme třeba 8 MW nebo tak, což mi nepřijde málo výkon, tak to postavila automobilka Opel, protože je to vlastně compressed natural gas, stlačený přírodní plyn.
tohle je skutečně přírodní plyn, tam ten fosilní, tomu se tak říká, že to je zemní plyn, a říká se tomu přírodní plyn, to dobře vypadá. A je to teda jinak. Tak, no, jakou my bychom viděli, nebo jakou lze vidět implementaci do toho? Určitě domy. A já si myslím, že to, co tady bohužel v České republice nevím, jestli je, vím, že jedna taková nevládní organizace se to pokoušela před léty zavíst velmi neúspěšně. Je to Plus Energy Buildings, to znamená, jsou to domy, které vyrábí víc energie, než spotřebovány. To se dá udělat toto. A pomocí energetického kontraktingu. To je způsob, já nebudu detailně vysvětlovat, ale kdy vlastně vy jako zadavatel toho domu, majitel toho domu nebo provozovatel, se vlastně o nic nestaráte. Platíte té firmě to, co byste platili po nějakou dobu, třeba 10 let, a pak ta firma profituje na tom rozdílu, jak kvalitně to udělá, o kolik méně energie vy spotřebuje. Fotovoltaika patří prostě jako klidně na pole, protože jestli jste se někdy setkali s tím posouzením, kolik auto ujede na biodiesel a na fotovoltaiku elektroauto se stejné plochy, tak ten koeficient je 30-násobný. To znamená, že je mnohem lepší, tedy, když bychom měli elektromobilitu, tak jít na tu fotovoltaiku. Ale fotovoltaika by měla být na infrastruktuře, na protihlukových stěnách, na železnici, silnici, na carporte, samozřejmě na střechách. Já bydlím velmi blízko hlavního nádraží, a když vidím, jak se to opravuje, že se tam nikam nic takového nedává, že se tam patří, tak mě je trochu smutno a žádno. Sluneční vyhláška. Sluneční vyhlášku vymyslel jeden z viceprezidentů Eurosoláru právě, radní do města Barcelona. A znamená to, že když provádíte stavbu, anebo když provádíte rekonstrukci střechy, tak jste povinen pod sankcí tam dát jistý podíl, který odpovídá hmotě té stavby a energetické spotřeby, dát tam nějakou sluneční energetiku, fotovoltaiku nebo solární termiku, to je jedno. To si myslím, že jednám o tom s některými radními tady na Praze, ale nevím, jestli aspoň o tom začít hovořit. Akumulace, o tom jsem už mluvil, smart grid, samozřejmě tady bylo asi zmiňováno, když jsem přišel prostě plovoucí se naší zemí spotřeby, to je všechno velice možné. Velice zajímavé je nájemnická, to je velký šláder ve Spolkové republice Německo, je to nájemnická fotovoltaika, to znamená, na to vyšel speciální zákon, který teda je zkomplikovaný, jak se tomu zatím moc orientují. A je to podpora teda nějakých lokálních distribučních sítí, to znamená, ty nájemníci sdílejí tedy tu fotovoltaiku a tu akumulaci. Navzájem si to vymění. To je tedy ten dům, který je vlastně administrativní budovou Technické univerzity ve Vídni, byl sanován energeticky 2 roky, a co je pro nás významné a nejvýznamnější, je, že ta sanace se v úsporách vrátí za 8 let. Vemte si, že je to v centru Vídně, kde to asi i ceny těch prací jsou o něco dražší než v České republice, v centru asi možná nějaké záboje jsou dražší a tak dále. Možná, že by to při troše dobré vůle, což otázka, mohlo být v České republice levnějc. Tady mám jenom tak prostě problémy, který vidím v tom širším kontextu, to znamená především rebound efekt, že on jsou paradox, že úspory vedou ke zvýšení spotřeby. Jak je to možné? Velice jednoduše, protože ten produkt je levnější. To je princip toho, že on jsou paradox. Někteří ekonomové to trošku, jak si bagatelizují, říkají, že to není úplně pravda, ale já jsem se setkal i osobně s mnoha případy. ADUA má třeba takovou studii o tom, jak vzrostla spotřeba elektřiny v nízkoenergetických domech. Elektřiny, prosím, ne celkové energie, o 22%. Nesmyslná ideologie konečného materiálního růstu, to je prostě asi na slunce jasné, o tom se tady musíme bavit, protože omezené zdroje jsou čehokoliv. Možná, že bychom mohli postavit celou technickou civilizaci na uhlíku, ale to je ještě asi hudbou budoucnosti. Určitě jsem si jist, že jenom technická řešení nepostačí. Právě kvůli těm zhora uvedeným aspektům, že je možné tedy nutné
se zamyslet taky nad něčím jiným. Je to tedy věcí nejenom energetiky, ale i asi psychologů, sociologů, samozřejmě politiky. Když by měla ten zájem. Otázka je, že asi nejsou dobré žádné revoluční změny. No, to říkám, protože ta příroda takhle nepostupuje. No, tamhle, když budete mít zájem, si můžete koupit knížku, kterou jsem udělal tento rok, jmenuje se Energie v přírodě a v nás, a která pojednává tyto aspekty, nejenom tedy energii jako takovou, ale i to zaobcházení s ním, kterou musím být dokončit. Ale takže ale tady říkám, že nejsou tady potřeba vyloučit žádné změny, abych to tady v tom dalším bodě popřel, protože jsem se setkal opět minulý týden tedy s mimořádně dramatickou předpovědí, můžete si ji přečíst na Arctic Blog, se to jmenuje Arctic Blog, a tam prostě ti vědci, ti klimatologové jsou vyděšeni nad tím množstvím emitovaného metanu, a o tom metanu už jsem řekl, že je tedy čtyřikrát klimaticky aktivnější, než se soudilo, nebo než se uvádělo, se asi vědělo, a hned neuvádělo. A tak si myslím, že se asi neobejdeme, a to je taky meritem toho článku na tom Arctic bloku, že se neobejdeme bez geoengineeringu, metody, kterou jsem vždycky se na ní díval skrz prsty, ale v těch dramatických chvílích si myslím, že asi cestu nemáme. To znamená nějaké technické nebo technologické cesty, jak snížit obsah oxidu uhličitého ve vzduchu. Jsou těch metod je samozřejmě spoustu, pěstování stromů a řas a vytváření biochar a dalších věcí. To je všechno hezký, ale je to pomalý a asi náročný. Ta nejjednodušší cesta je tady na zemi spousty bazických holinin, které jsou v různých hloubkách. My můžeme ty bazické horniny navrkat a do nich vtláčet oxid uhličitý. Ta reakce je ku podivu, když je to reakce dusitovou a plynovou fází, tak je ku podivu docela rychlá a tímto způsobem se tam ten oxid uhličitý váže. To znamená, není to žádný kavernový způsob uskladnění, ale je to způsob jako nějakého prostě průniku dělen z dvou substancí. Přeměny horniny. Tak, to znamená, že to tam zůstane fixováno z nějakých bazických prostě čedičů, nebo se dostane nějaký voliči tam, ty tam vydrží. Prostě. Kdyby to bylo natlakované jenom, tak se může stát, že to unikne a známe, jak to vypadá v psí jeskyni, že jo? Grota vikáno. Tak. Jo, pardon, ještě tady. Já si myslím, že pro Českou republiku bychom měli nechat vypracovat studii právě tím výše zmíněným Christianem Breyerem o 100% zásobování nejenom elektřinou, ale i teplem a mobilitou elektro, ale i jinou, ale i tedy s kapalnými palivy synteticky získanými podobně jako ten metan, ten jedním z těch paliv. A já jsem tedy musel použít ošklivé slovo, oblezl několik státních institucí, jestli by na to nedali peníze na tuto studii. Já jsem nikdy nezjistil, kolik stála ta Pačesova zpráva, možná budu rád, jestli mi někdo poradíte, ale nezjistil jsem tam ani od lidí, kteří se na ně participovali. Ale tohle by stálo 100 000 euro, to znamená 2,5 milion za to nekoupí ten garzonku v Praze. Díky. Takže já děkuju. Zajímavé je, že před pár lety tady proběhlo takové jaksi povídání proti té solární energii a že Španělé vyrábí solární vlastně elektřinu v noci, ale ono to mělo úplně jiný základ. Ono to mělo základ ve výrobě, která tady nebyla zmíněná, a to jsou solární termální elektrárny. A právě v tom Španělsku tam už jako malý solární termální elektrárny a vlastně z toho vyrobí páru. A tu páru opravdu využívají na výrobu té elektřiny až v noci. Vlastně právě jako proti tomu té fotovoltaice. Promiňte, Marko staví dvě elektrárny a to jsou tohoto typu? Já to směřuju k dotazu, protože já o tom úplně moc nevím. Jo?
Ale právě nakonec to bylo i v té pozvánce, tam byl takový obrázek, můžu ho zkusit najít. A ten vlastně právě uvažuje o tom, že tyhle solární termální elektrárny budou zásobovat především Evropu, právě že jsou výhodnější v Africe. Jestli mě k tomu můžete něco říct. Můžu o tom říct, protože jsem byl v Berlíně účasten, nebo nějak pasivně účasten v diskuze právě na toto téma. Byl projekt velký, kterého se účastnili různé ty energetické giganty, ale ono na tři roky potom přišlo arabské jaro. Celá ta situace se politicky mimořádně zkomplikovala, takže ty koncerny z toho ustoupily. Možná, že tam ještě nějaký jsou, ale já myslím, že to asi nebude. Tam se uvažovalo o tom, že by se tam získalo 10% evropské elektřiny, že by to bylo přes DC rozvody, jo, to je ono. Že by tam byly solárně termické elektrárny, které by byly propojeny tam právě na ty západní části Afriky s větrnými elektrárnami a dalšími tedy zdroji v Evropě. No a já si myslím, že je na to potřeba trošku pohlížet jako na zase novou formu neokolonialismu. Určitě by bylo prima, kdyby ty africké města jako Káhira a podobně byly zásobovány tímto způsobem. Tam je ta akumulace toho tepla, je tam udělaná v eutektiku, vysičnou sodného a kreselného, který má nějakou přírodnou teplotu a pak se z toho vyrábí. Takže to může fungovat podle toho, jak je ten akumulátor. Třeba hodiny v noci nebo za dešně. Jinak možná, jestli můžu, jako to jste myslel v tom baraku, to je projekt ve Varzazátu, jo, a to je opravdu teda ta termální elektrárna a řekněme problém termálních elektráren je, že oni můžou v podstatě fungovat jako prostředí, které je, řekněme, v těch subtropických a tropických oblastech, ne teda v těch oblastech našich, jo, takže potřebují mít co nejčistší oblohu a řekněme co nejkolmější svět jako slunce. A druhá věc, jako ta druhá věc, jako tam používají teda ty tekutý soli na jako to chladivo a vlastně na ten ohřev a to se dá udělat jako přes ty zásobníky, je to přes tu noc vydrží, takže oni jako řekněme jedou na polovinu výkonu přes den a potom tu polovinu, kterou jako dali do těch solí, tak potom vypívat, a je to normálně teplná elektrárna jako všechna, takže s těmi procenty, které jsou známy. Tam je ještě důležitý, že oni nepoužívají chlazený vodu, ale se počítalo s vzdušnými chladiči, jestli si dobře pamatuju, protože tam na Sahaře tedy chladit vodou by bylo dost. Říkalo se, že když bude socialismus na poušti pána, bude se tam dovážet písek, ale ve skutečnosti to tak je, že opravdu v té Saudské Arábii se ten písek dováží, protože ten písek, co je na poušti, není vůbec použitelný nastavení. Jo. Takže to je takový vtip. Jako. Není to ten ostrý stavební písek, ale já bych se teďka zeptal, jestli jsou navzájem mezi panelisty nějaké dotazy. Něco? To. A já vám teďka teda příležitost dělat na dotazy z publika. Já bych měl dva dotazy, jeden dotaz, jako nějaká ta zelená budoucnost je sice fajn, ale my tady máme nějaké možnosti v současnosti a ptám se na ten důslužkový tarif, ten vysoký a nízký, protože dneska, kdyby spotřebitel chtěl se chovat ekologicky a ekonomicky a přesunout třeba prání prádla na to, kde je ten nízký tarif, tak pokud nemá akumulační ohřev vody, tak nemá nárok na tady D25D a pokud nemá akumulační kapna, tak nemá nárok na tady D26D. To znamená, pokud mi někdo přišel, že já chci tady D25D, protože chci prát třeba vyjelená elektřina, tak ho samozřejmě vyhodí. A přitom je to možnost už v současné chvíli. Jako, takže co brání tomu teda, aby spotřebitelé mohli využívat i současné situaci systém, který tady funguje, aniž by se tomu bránili nějaký ty systémy s těma akumulačníma, aby museli mít nějak tyhle ty věci. A druhý dotaz by směřil k tomu, že součástí toho systému bude asi důležitý to ukládání té elektřiny. A chtěl jsem se zeptat, jaká teda
z těch současných technologií, ať už jsou to teda přečerpávací elektrárny typu dlouhý stráně, ten výroba vodíku nebo ty bateriové úložiště v současné chvíli vypadá jako nejperspektivnější způsob ukládání teda elektřiny. Takže bych měl tohle dva dotazy. Já můžu klidně odpovědět na ten druhý dotaz okolí akumulace. Oni jsou ještě velmi famózní nápady z této věci. Třeba profesor Heindl z Fort Klamenské univerzity navrhuje udělat píst, který by měl voltu, měl třeba 500 metrů a byl by ve skalním podloží vyvrtat. Říká, že to je všechno reálné. Ten píst by byl utěsněn, říká, že to je reálné. Po ten píst by se vtláčela voda a byl by to vlastně takový gravitační zásobník s tím, že v těch rozměrech, kterých jsem uvedl a těch placích, které uvádí, aby tenhle píst skalní umožňoval uskladnit 2 terawatthodiny, což je obrovské množství energie. A pokud se týče tedy třeba v České republice, tak já myslím, že se tady žádný přečerpávací elektrárny stavět nebudou, to jsou určitě nejdražší. Za A, za B by to narazilo asi, když se musí uříznout z kopce, tak dále, narazilo by to asi na určitý odpor, ochránců přírody, možná oprávněný, ale ty bateriové systémy jsou jako dneska velmi levné. Jste viděl to grid parity, že jo, v Německu, že tam už je to levnější, tedy 2 roky, když budete mít baterko, pak budete mít ten sluneční proud vyvíc. Samozřejmě těch akumulačních systémů je mnoho, včetně třeba setrvačníků a dalších věcí, ale to jsou asi pro domácí využití nepadají. Já bych si zareagoval na tu první část té otázky. Musíme změnit ten systém těch tarifů. Jako ve chvíli, kdy chceme spotřebitelům umožnit tuhle možnost, tak musíme změnit ty stávající pravidla. Samozřejmě ti poskytovatelé to mají svoje zájmy. Jak jsem říkal, ten první pokus o nějakou základní změnu tarifního systému, ten se nepovedl i proto, že tam jako hlavní motivace byla jiná, než umožnit spotřebitelům výběr volbu, kdy budou spotřebovat elektřinu. Takže tam nějaký kroky fungují, je teď pracovní skupina, nebo jedna pracovní skupina, jedna nějaký kulatý stůl k tomu, jak se ty tarify budou vyvíjet, nebude to příští rok ani za 2 roky, jestli jsem to dobře pochopil ten časový plán. Trochu bych to doplnil, takže v rámci té tarifní změny, jak jste o ní mluvil, tak byl navržený 1-2 tarif bez blokování, tak to, co se kante, s tím, že nebyla by to podmínka žádný dalšího spotřebiče, nebo v pozovkách dalšího spotřebiče. A distributoři, pro distributory by to byl 1 tarif, distribuční sazbou, a obchodník by mohl dát 2 tarif a distributoři by mu tam v těch hodinách to přepínali. To tam bylo navržené jako takový doplněk právě pro tu podporu toho, aby i odběratele bez akumulačních spotřebičů měli možnost, nebo přímo to by nejsou akumulační spotřebiči, ale bez topných spotřebičů měli možnost tohleto použít. Předpokládám, že v té připravované tarifní změně něco takového bude. Tam je trochu otázka, jak jsem se tady zmiňoval o té legislativě, tak teďka můžete požádat o měřící, o ty měření vyšší, než je ten standardní. To znamená, že když teďka můžete si říct, že chcete mít tzv. Chytrý elektroměr, který vám může měřit hodinový průběhy, to znamená, každou hodinu můžete mít měřenou zvlášť a jestli to bude odečítat a dávat k dispozici. Problém tohohle je, že v minulých letech jsem hledal nějaký obchodní model u obchodníků, zatím žádný obchodník to nevyhodnotil, že by to bylo výhodné pro něj a pro odběratele, a tohle to poskytoval, protože samozřejmě jsou s tím spojeny trošku vyšší náklady pro všechny strany. Abych to řekl přesně, tak můžete podle energetického zákona
paragrafu 49 získat a pokud zákazník požádá provozovatele distribuční soustavy o instalaci měřícího zařízení vyššího typu než měřící zařízení stanoveného typu, provozovatel distribuční soustavy požadované měřící zařízení instaluje. Ale zákazník je povinen hradit více náklady, to znamená, ten elektroměr je dražší, provoz s tím zpracováním daty taky dražší. Tak je otázka, jestli by se vám to vyplatilo jenom na to prém. Samozřejmě, že ten, tak jak byl nadloval ten dvoukary bez blokování, tak jeden z spotřebitelů řekl, pro mě je to ideální, protože si filtraci bazénu budu pouštět jenom v tom nízkém tarifu. A ještě u těch tarifů je potřeba vidět dvě věci. To, o čem se bavíme při té změně tarifní soustavy, není to moje parketa, protože to je parketa energetického regulačního úřadu. Takže berte to jako přenesenou informaci z toho, co vím, nebo si případně domyslím. Tak to jsou, jednak jsou regulované tarify a o těch se mluví vždycky při té tarifní soustavě. Pak jsou tarify, které nabízejí obchodníci, a to je druhá věc, která, kde by se mohla objevit ta motivace, ale když se podíváte, kolik teďka je cena na denním trhu vysokého tarifu a základního pásma, tak včera jsem se na to díval, tak denní trh teda, dlouhodobě je to trošku jiný, ale baseload je za 51 euro a špička za 54,80. Takže to zase není takový rozdíl, který by motivoval k nějakým výrazným přesunům ze základního pásma do špičky. A samozřejmě v těch minulých tarifních soustavách bývaly nějaké podpory určitého způsobu, když se chtěli rozvíjet přímotopy v roce 2002, tuším. Dřív, v 90. letech. Tak byla podpora přímotopů, pak se ukázalo, že to není úplně to nejlepší, pak se podporovalo tepelní čerpadla a tak dále a tak dále. Takže jednou z těch zásad tý minulý tarifní, nebo zadání tý minulý tarifní změny bylo, že by se mělo zajistit, aby ta skupina zákazníků, která vyvolává nějaký náklad, tak aby je taky kryla, aby se snížila ta omezila ta socializace, že zákazníci, že doplácíte na souseda nebo soused na vás. Takže já bych to viděl na ten váš dotaz, že to bude v rámci té nové práce, že se tam objeví takovéhle tarif. Samozřejmě je to otázka času, ale já jsem přesvědčený, že no teda, rád bych se dožil toho, doufám, že jo. Že zkrátka budou všude chytrý elektroměry, protože oni jiný nebudou. Protože výrobcům se nevyplatí vyrábět mnoho typů elektroměrů. Už teďka někteří výrobci klasického elektroměru, bavíme se o statických elektroměrech, nebo těch elektromechanických realisech, tak už teďka uvažují o tom, že zkrátka některé ty funkce, které mají v tom chytrém elektroměru, tak dávají i do běžných elektroměrů, takže ty elektroměry už umí registrovat výkon určitých pásmech a podobně. A padla tady několikrát zmínka o měření a tarifní soustavě. Samozřejmě to propojení. Je potřeba brát v úvahu při úpravách tarifní soustavy, co jsou schopní elektroměry měřit. A na druhou stranu výrobci by měli elektroměry by měli vědět, co se bude od těch elektroměrů požadovat za pár let, aby v připravování tarifní soustavy nebo v budoucí tarifní soustavě, aby na to připravili ty elektroměry, aby to skutečně bylo k dispozici. Protože když si, už jsem se tady zmínil o těch klasických elektromechanických elektroměrech, tam toho z tarifa moc nevymyslíte. Ale se statickými elektroměrama, který mají možnost ukládat výkony v registrech a tak dále, to je něčem. Takže ty plynáři se na to ještě dobře, když tady mají ten... No. Vždycky v těch máslicích ten mechanický, ale plyn je tam... Prejeta magne, dá se to prejměřit, jako no takhle, no, pokud máte elektronický elektroměr bez napětí, tak když podečtete, když máte s tím budíkem, tak to je odečitatelný, i když spotřebitel bude hlavní jistit, že jo. A kdysi teda, no, kdysi není to moc tak dávno, takže no, požadavek některých energetických firm, výrobci, třeba Londýzky vyráběli statický elektroměry s budíkem.
aby to bylo odečitatelné, i když je to bez nabití. Ještě já bych použil to, že tady padla zmínka o tom budíku, který se nám zpozděl. Pro mě to bylo docela překvapení, když to svedli na Kosovo, protože podle mě to jenom to Kosovo být nemohlo. Kosovo obecně má sice tam několik odpadových elektráren, ale jejich instalovaný výkon by bohatě stačil na pokrytí výšek. Jejich dosažitelný výkon ani náhodou nestačil na zimní špičku. Takže tam a navíc to byly nedovolené elektrárny, které aby vyrobili dost elektřiny, tak bylo potřeba, aby jen možno v pásmu a neměli moc velkou regulaci, kterou oni stejně fyzicky neměli. Ta jedna jejich vodní elektrárna větší takovou regulaci nezachrání. Takže oni i v době těch, nevím jestli během té války, ale v okamžiku, kdy to tam převzali Spojené národy, tak kosovský ten integrovaný provozovatel elektrárny na přenosové sítě, distribuční sítí, tak měl provozní smlouvu se Srbskem, přestože se navzájem neuznávali ty státy. Tak v energetice, ty elektroenergetice měly provozní smlouvu, kde jim tomu Kosovu regulovávali Srbové, vyrovnávali do špiček a tak dále. Stejně to nestačilo, takže tam měli to, co my pamatujeme jako hodinové výseče, tak oni tam měli opravdu, že zhasli. Tam to byly opravdu, že na dvě hodiny zhasli a kdo chtěl prodávat, tak měl před krámem malou elektrocentrálu, kterou nahodil, aby mu měli pokladně, aby svítil. Hotely měli dýzly samozřejmě velký, takže proto mě překvapilo, že by to Kosovo, který zase ten instalovaný výpor, nebo to spotřebu nemá pochví, jako hnulo s celou Evropou. No. Jestliže oni jim nedoregulovali, protože se pohádali, nebo byla nějaká pouka, je to možné, ale nevěřím tomu, že by to mohlo ovlivnit výkon v Evropě. Když jsme byli propojeni jako blok centrál, tak jsme přeci neměli primární regulaci na elektrárna jsme neměli, protože nás regulovával velký systém Sovětského svazu. A když jsme se připojovali k CPE, tak jedna z prvních akcí byla, že všechny elektrárny musí mít doplnit nebo zapojit primární regulaci, aby přispívali k frekvenci, protože při tom velkém výkonu a těch vztazích už tohle to bylo zajímavé. Takže nevěřím tomu, že to udělalo jenom Kosovo, jo? Tam se bylo něco jiného a vymluvili se na to, že tam zrovna se něco dělo, stejně jako když byly lodi v úboru, byly ty problémy se sněhem, s velkýma mrazema, byly problémy Italové, Francouzi, Bulhaři, a dále na pracích, takže jim vypadly linky, takže tam měli problém, že byly zásobování, Bulhaři měli Bulharům vždycky, když je zima, tak stupně spotřeba výrazně, protože mají ve zvyku topit elektricky. A takže Bulhaři omezili vývozy svoje, neomezili tranzity, ale omezili vývozy, takže ty, kteří v okolí byli zvyklí na elektřinu z Bulharska, taky neměli, takže byly problémy i oni. No a pak to řešila Evropská komise, samozřejmě, že to vyřešili nápravnými opatřeními a tím, jak se poučili z toho období těch velkých mrazů. Nicméně, když bude tuhá zima a pak jsou to takové ty poruchy, které to můžou přispět, nebo výřice, sněhové kalamity, tak je problém pro regulace. To my ani neznáme, protože od 80. let nemáme problém s dostatkem výkonu. No já říkám, tohle to bylo někde z tisku, ale po té, co jsem k tomu maličko přičuchl, tak hrozně obdivuju, že to celý funguje, tak v takové obrovské sestře to říkám, ale další dotazy budu zdržovat. Takže tady byla Tady byla zmíněna ta termojaderná reakce. V Austrálii vymysleli, já jsem to našel na internetu, izotopy zinku, jo, a tam dochází k nějaký štěpení reakci a vyrábí to přímo elektrony. Přímo elektrony to vyrábí a nemusí tam být žádná turbína, nic. Není to na výborné. A prosa. No. Já nevím, co myslíš? Jestli je to něco spojené s Rosou, nebo takhle, tak to je nesmysl. Ale to asi jste neměl na mysli, že
já jsem... No já mluvím, já se ptám, no jestli o tom něco nevím. Jako jinak elektrony produkuje každý beta radionuklid, že jo? Takže v tom není problém, ale jako vyrábět pochopitelně můžete i pomocí radionuklidu vyrábět elektřinu, protože produkují teplo, že jo, když budete mít dostatečný množství, to jsou ty radionuklidové zdroje, ale jako to, nevím, to bych musel vědět, co, a jako ten Zinek a takový, to mi připomíná toho Rosu, protože ten tam měl nějaký takový, že to je nějaký ten katalyzátor, který mu tam má pomáhat v té termo, v té studené fúzi, ale to je vyloženě, jako to je podvod na investory. Já jsem tady mezi tím ještě promítal, to jsem zval právě představitele ČEZu, kteří zastupují tuhle skupinu, právě teď si nám nabízejí battery boxy, vlastně jako doplňky k solárním elektrárnám, bohužel jsou tak pružní, že se nepodařilo ani odpovědět na e-mail, takže ono to, nevím, jestli to je jenom reklama, dokonce můžete mít battery box s designem od Pavla Fuxy, ale prostě takové věci jako existují, taková neskřín baterií, přivezou vám ji, postarají se o recyklaci a podobně, jako právě doplněk solární elektrárny na střeše, takže existuje to. Já bych vám chtěl říct takový důvodem, proč jsme tady, my vidíme v listu Británii takovou dlouhou dobu, ale pořád udržujeme styky jako s mateřskou zemí, tak jsme si říkali, že prostě si vás poslechneme, co se tady děje v Čechách, a že vám dáme něco nového. K tomuhle bodu bych chtěl speciálně říct takovou perličku. Minulý týden se k nám dostavil filipínský inženýr nové vlky, zazvonil na dveře, byl velice slušný. A já mu říkám, co teda chce, a on říká, že by nám chtěl namontovat smart grid. Já jsem teda elektroinženýr, udělám to 36 let, tak říkám, dobře, pojďte, posaďte se a povídej. On říká, tak já vám, kdo musíte připojit s plynem a s elektrikou. S plynem jsme WPD, to je americká společnost, působící v Británii. S plynem jsme The National Grid britskýmu. Vlastně ne, s elektrikou WPD, s plynem National Gridu a oba dva teda jako funguje to dobře. Říká, já vám nabízím slevu okamžitě 15%, zadarmo vám namontujeme smart meter na plyn, smart meter na elektriku, vysvětlím, jak to funguje, jsem to nepodepsal. Takže Británii to jede to velkým, je to firma Toto Energy, se to jmenuje, naprosto neznámá firma, já nic nevím, a přesto jsem to podepsal. Já jsem to podepsal na rok, budu mít displej v obyváku, který mi bude ukazovat kontinuálně cenu elektrické energie spotřebované v penzi, to stejný budu mít na plyn. Budu vidět cenu elektrické a plynu online na tom terminálu, takže jak to říkáte, že žena si teda bude podívat, jestli je to za 2 pence nebo za 3 pence udělá duplu, hodí to ráno do pračky, počkat si, až to mezi 9. a 11. hodinou klesne lup, vypadá lup, to je velice. Takže ty systémy jsou, fungují, jsou zavěny. Ještě jednu podstatnou věc. Když se tady zmiňoval cenu ohledně těch tarifů, když se tady zmiňoval cenu silové elektřiny, co je samozřejmě jeden komponent pro koncové zákazníky. Já bych chtěl jednu podstatnou věc. Toto teda informace jsou pro průmyslové zákazníky, s kterými jsme pracovali profesionálně. Ale tam ty tarify jsou i pro ten distribuční poplatek a pro ten přenosový. A teďka podstatná věc je, že to přenosový poplatek, tam je to naprosto externí systém Británii, říkám, je to pro průmyslové zákazníky, ale myslím, že to má vliv i na jednotlivce, i na domácnosti, kde ta cena za celý rok přenosového poplatku je spočítaná ze 3,5 hodin, kdy byl v té přenosové soustavě největší provoz. Takže oni prostě po konci té zimní sezóny, někdy únoru, březnu, vyhodnotí zpátky a to za celý rok, spočítají 3 hodiny, které musí vymyslit, 3,5 hodiny, které musí vymyslit víc než 7 dní od sebe. A potom se zpětně dohledá vaše spotřeba, spotřeba do průmyslového zákazníka. Během těchto 3,5 hodin se zprůměruje a za pět se spočítá váš poplatek za tu přenosovou složku toho tarifu. Takže a teďka následně to, že samozřejmě to dává smysl pro
protože ta přenosová soustava se buduje na ty extrémy. V okamžiku, kdy ta přenosová soustava stojí, tak ty provozní náklady jsou relativně nízký, to je dáno stávkami. Tam hlavní komponent té ceny jsou ty, víceméně ta investice na vybudování té přenosové soustavy, a ta musí být designovaná právě na ty maxima. Takže cílem tady toho tarifu je omezit spotřebu uživatelky maxima. A teďka se děje se to, že samozřejmě ti všichni velcí spotřebitelé si najímají profesionální firmy, které předpovídají přesně, které dny nastane maximum té přenosové soustavě a snaží se velice tvrdě omezovat svou vlastní spotřebu během těch maxim. Takže to je na té přenosové části a samozřejmě něco podobného funguje na té distribuční části, kde samozřejmě máte denní maxima a jsou tam, můžete si zvolit tarif té distribuční složky a je tam, já nevím, myslím, 50krát větší cena během toho denního maxima, které já asi potírám mezi 4. a 5. prostě posuneme se to, s tím, že zbytek dne máte víceméně nulový distribuční poplatek. Takže a tady ten z ty extrémy, tam samozřejmě v té silové složce ty extrémy jsou poměrně malé, ale v té přenosové potenciálně, když dokážeš to předpovědět, ono se to stále čím dál tím těžší, protože samozřejmě čím víc zákazníků to používá, tím je to těžší předpovědět, přesně to maximum bude. Pokud by se vám teoreticky podařilo během těch 3,5 hodin omezit spotřebu na nulu, tak byste jako velkospotřebitel elektrické energie neměli žádný přenosový poplatek pro ten celý rok. Takže tam ty efekty jsou dramatické. Takže chtěl jsem poukázat na to, že to není pouze o té silové složce, ale že to je o té distribuční, o tom přenosovém poplatku. No, to, co jsem říkal, tak když se bavíme o změně struktury tarifů, tak se bavíme o těch distribučních a přenosových složkách, protože to je jediné, co regulovat. To silová elektřina, ta cena té komodity, ta regulovaná není. Já jsem od vás měl dojem, že toto celé nemá pro zákazníky žádný význam, že tam se můžeme bavit o 50% slevě. Já se snažím říct, že ty slevy tam při těch tarifech, které jsou standardní tarify v Británii, ty rozdíly jsou dramatické. To není 2x, může být 10x až 100x. To je jak je nastavený ten tarifní systém. On to funguje, prostě to vidíte, jak je to živý. Já se na to chci dívat podívat. Mně to přijde, já to chci potestovat sám na sobě, co to je. Která využívá, když tam má tu nulovou hodnotu téměř, že jo, tak má spotřebu, že jo. Jasně, že funguje to asi tak, tedy jak se domnívám, že je to proměnná cena prostě podle situace. Jestliže tam je vybudovaný systém, že vlastně už dneska se ceny pro velkoodběratele regulují vlastně průběhu dne, tak chápu, že se sešlo 5 programátorů, založili firmu toto, teďka si podepíšou 10 000 domácností a začnou s tím, že tohle bylo a budou milionáři, to musí být. Pokud to bylo u mě, pokud to těm domácnostem prodají a lidi nejsou blbí, oni to mají založené na tom, že lidi nejsou blbci, že? Takže pokud se teda ty paní budou dívat opravdu, teď je to za 2 pence nebo za 3 pence, podle toho rusknou nebo nerusknou, tak oni ten smart by prakticky vybudovali a oni budou kšeftovat s těma obrovskýma balíkama energie. A je to zavedení a funguje to, tečka. Můžu být k tomu dotáz. Všechny alové řeči kolem toho padly. Těch 5 programátorů budou milionáři. Můžu být k tomu jeden dotaz. Já jsem to taky nebyl od začátku, tak nevím, jestli se o tom nemluvil. Ale byl nějaký, jako, protože ty smart gridy v principu ještě nefungují. Nikde není nějaký jako model, který by byl. Ale byl udělaný nějaký jako
projektový případ na nějaký třeba městský čtvrtí nebo nějaký městečku, kde by to bylo teda udělané a zhodnotilo se, jak to třeba vedlo k tomu, jak se změnila spotřeba domácnosti a podobně. Protože tady zatím v podstatě, jak se o tom mluvilo, tak vlastně se mluvilo o tom, že by se to využilo při praní. Jo. Tady jsou dva aspekty, které jako jsou velkou otázkou. Já si nedovedu představit moji manželku, že bude koukat každou chvíli na to, kolik je cena elektřiny a podle toho mačkat a tohle knoflíky. Jo? To může tady kolega, jako co tady mluvil, je fanda a prostě on je fanda. Ale jsou lidi, kteří prostě tohle to čučení jako a hlídání elektřiny, jako žehlit bude tehdy, když se bude koukat, my televizi teda máme, tak když bude žehlit, když se bude koukat na seriál. Děti videohry a nebo nějaký takový, nebo se učit a podobně, nebudou podle toho, jestli cena elektřiny je jako malá nebo velká, ale podle toho, když si potřebují hrát a podobně. I u toho praní máte situaci, přijedete z dovolené, zítra jede klub na tábor a podobně, taky nemůžete čekat na to, až bude elektřina levná, ale hodíte to do té pračky hned. Jo? Další příklad tady byl, jako reálný, kde to ten člověk chce využívat pro to, aby filtraci bazénu dělal. No tak to je pro těch horních x tisíc, jako který ty bazény má, jako já teda nevím, jak kdo z vás tady, ale já bazén nemám. Jo. Takže jako já teda nevím, do jaký míry, a právě hrozně rád bych, jako nevím, jo, ale hrozně rád bych věděl, do jaký míry to reálně přispěje k tomu, aby ty lidi, jako, aby se to změnilo. Protože zatím, jo, a to už tu bylo zmíněno už od toho zateplování a podobně, ale zatím všechny tyhle ty věci nefungovaly tak, jak se předpokládalo. Takže třeba, když se mluvilo o úsporách jako ze zavedením jiných světelných zdrojů, lepších spotřebičů, tak to většinou fungovalo tak, že prostě lidi pak víc svítili. Dneska, když se podíváte, tak jako mě by nenapadlo dávat jako světýlka na barák, jako dobře, je to hrozně fajn, když se vracíte v noci a zrovna ani není měsíček a tak vám to rozsvítí se, ale zase jako jsem takovej tradicionalista a nedávám. Ale teď je spousta baráků, kde v podstatě jsou ty světla a když člověk chodí po dědině, tak místo toho, aby slyšel ty jednotlivý psy, jak začnou štěkat, tak vidí, jak se rozžíhají světýlka, jak je kolem těch baráků a oni spouštějí ty světýlka podle toho, jak ty lidi kolem toho jdou a to svítí i v... Ty lidi to nepotřebují, protože ty nejdou do toho domu, ale prostě se to rozžíhá, takže spíš ta spotřeba roste, jo? Takže ono je to... Takže bych hrozně rád věděl, jestli byl nějaký reálný projekt, kde teda to dotáhli do toho, že by to potom zanalizovali a opravdu z toho byly nějaký výsledky, jestli jsou nějaký takový publikace. Já jsem to nenašel, takže budu rád třeba na odkazy. Bych to viděl postupně a ještě jeden dotaz možná, jak to máte. Já mám dotaz trochu jiný oblasti, respektive, když se dívám dolů na tarifní soustavu, tak mi vychází jedna příšernost. Hlediska energetické účinnosti, je jak se nejefektnější netopit elektřinou. A to má celé špatně, by to vyrovnává sítě a přímo to pět dost velčím doslova. A ten nám dlouhodobě dělá asi 1000, možná i víc megawatt zimě. No? To je, ovšem tarif je takovej, že v podstatě ty, co topí slušně, teda úsporně, nikoliv elektřinou, tak ty musí doplácet 5 až 8 miliard korun ročně na ty, co plítá elektřinou především tím přímo topem. A ty akumulace nejsou a spolik, jo? Akumulace nebyly ty bývají tak do půl miliardy korun ročně. Ovšem ty přímo to bude 5 až 8 miliard korun, jak to který rok vyjde, když to řeknu slušně. Pak je to tam, na to mám až do zrucení tarifní statistiky, poté jak si ani stát nezná, jaký jsou ceny elektřiny a tarify, což je katastrofa, ale jako tak dělí to rozumovat energetickou politiku, že máte ani cenu, jo? Ale tady v tom vidím zásadní problém, je tam zhruba, kdyby to všechno odbouralo, což asi není reálný, tak v podstatě ušetříme 1000 MW, což je hodně. Takže říkám, že tarify nejsou ani můj koníček, ani moje agenda. Tarify i všechny těch tarifních statistik, to je práce energetického regulačního úřadu. A samozřejmě, když se dělají nějaké práce, tak ministerstvo průmyslu a obchodu se podílí. Nicméně ta odpovědnost podle zákona je u energetického regulačního úřadu. Takže nejsem schopen ani připraven odpovídat na podrobné detailní dotazy tarifů,
Nicméně některé věci vím, protože jsem i některé věci připravoval, kdyby jsem se zabýval odpadem. Takže nejdřív bych vzal ty vaše dvě poznámky nebo ty vaše dva příspěvky. Tarif nebo výpočet ceny pro odběratele za tu část, která má vztah k provozu přenosové distribuční sítě, záleží na tarifním systému, jak je to uděláno. Protože u nás odběratelé platí za rezervovanou kapacitu a potom za naměřený výkon. Takže já myslím, že tam se máte pravdu, tam jsou dvě složky. No, takže ten čtyřhodinový, oni jsou měření čtyřhodinově, platí za čtyřhodinové maximum, velkou odběratelé. Takže tam, a oni mají prostředky, jak sledovat, tak tím to, takhle, oni platí za hodinové. Takže v okamžiku, kdy jsou měření čtyřhodinově a má každou čtyřhodinu naměřenou tu elektřinu za čtyřhodiny, tak on vidí, že pokud překračuje ten hodinový sjednaný výkon, tak může v té další čtvrthodině snížit spotřebu a strefit se do té sjednané hodiny. I obchodník sjednává diagram se spotřebitelem, s velkým odběratelem po hodinách nebo po určitý velikosti, protože on zase je odpovědný za odchylku svého celého portfolia odběru proti tomu, co si nakoupil. Pokud si nakoupil víc, než potřeboval, tak platí ten rozdíl jako minusovou odchylku, pokud překročí, platí plusovou odchylku, takže on má samozřejmě zájem, aby se co nejméně odchyloval od toho diagramu, který nominoval na ten příští den po těch hodinách. A motivuje k tomu ty své spotřebitele. A to se bavíme teda o komoditě. U té přenosové distribuční části, tam je to zase otázka, co si ten odběratel sjednal jako naměřený výkon, protože za to taky platí. No to je o struktuře tarifů, o tom, jak jsou rozděleny v tarifní soustavě ty podíly na stále náklady a proměnné náklady. Samozřejmě největší náklady v elektroenergetice, v distribuci a přenosu jsou stále náklady, protože to vybudování, ty proměnné náklady, provoz, lidé, to není tak podstatné, ale nemůžete všechny stále náklady napravit do pevné složky platby za přenos a distribuci, protože to by nebylo uplatnitelné. Ta síť je designovaná na maximum, takže co se snažím říct, tady ten argument Británie je poměrně silný, že by se měl penalizovat maximum a konzumce mimo, ta spotřeba mimo maximum by měla být relativně levná, protože nejhorší je, že to maximum je přijde, že v České republice to je princip, který není zmiňovaný. Že ta sice bude na maximální spotřebu a prostě ti lidé, kteří, a staví se specificky určitě kvůli těm spotřebitelům, kteří ten okamžik maximální spotřeby mají tu maximální spotřebu. To se bavíte o velkou odběrateli. No tak, velkou odběrateli. Odběry připojené, abych to řekl přesně, odběry připojené do vysokého napětí, ale do vysokého napětí. To neplatí, tak je to malo odběr. Když je firma, jako je tady toto, jo, který přišlo a chtělo to podepsat, tak to jsou velkou odběrateli, kteří to okamžitě prodávají malo odběrateli. Takže prostě to se nedá odběrat. Oni během roku udělali něco, co prostě... Víme se o různých věcech. Protože samozřejmě obchodník, který prodává zákazníkům nízkým napětí, kupuje elektřinu jako trader, jako obchodník. Kupuje velkou obchodní elektřinu. A on to musí přetransformovat. Ale on reguluje ty ceny tomu maloběrateli a teďka očekává, to je ta sázka, to je ta loterie. Očekává, že ta ženská teda bude vypínat tu pračku a zapínat podle toho. Já jakož jsem elektroinženýr, tak jsem se díval, jako co tvoří tu naši spotřebu. Tak třeba my přes léto máme kotel, který má nevím, x kilowattů a ohříváme teplou vodu, že se nevyplatí plyn. No. Tak jsem si říkal, co bych dělal teda takový nějaký udělátku, který by se podíval, kolik ta cena je a je to. A když to přeženu, tak už dneska nabízí inteligentní ledničku, která se umí dívat, kolik stojí.
to už máte druhý. A to jsou dvě hlavní spotřeby, které máme, to všechno ostatní. No tak dobře, to je lednička z mrazáku. Dobře, takže mrazák je... Takže to jsou ty dva hlavní spotřeby, které zbytojí. A jak dlouho, podívejte se, na jak dlouho můžete tam mrazák vytnout a vy se tam... To nejsou hodiny. Ano, díval jsem se. To je opakovaný... Na ty diagramy, co oni dělají, tak třeba je šokující to, že velmi levná energie je od 9 do 11 hodin, velmi levná energie je od 1 do 3, velmi levná energie je od 9 do 11, velmi levná energie, prostě to je perfektně rozložený vedení. To jako ten mrazák to úplně s klidem vezme, ten kotel to úplně s klidem vezme, já to udělátku udělám. Takže samozřejmě levná energie, když svítí sluníčko, tak to je to dopoledne nebo přes den. To tak nefunguje. Tam je levná energie jako 6000 mega windfarm, tam je levná energie 50 mega solar, tam je levná energie prostě biomasa, tam je tolik zdrojů, že prostě se nedá mluvit o nějakých diagramech. Všechno tak propojené dneska dokonaný, že to řídí jenom odběrový diagram, to řídí to WPD, to jenom říká, tak teď to máme fakt blbý, my nevíme s tou elektrikou od 9 do 11. Ty ženský už ty pračky zaplí, on už to odepadlo, co teďka stíhne. Tak řeknou, je to levý, ale to se může za týden změnit. To jistě. Ale... To je to, o čem jsme se bavili, že jsou to ty dvě složky, ta komunita, ta je podle toho, jestli je hodně nebo má, tam mohou být i záporné ceny. A druhá věc je, a to je ten dotaz, jestli se schovala ochota spotřebitelů měnit svoje zvyky, tak... Já jsem ho změnil. Vy jste ho změnil. Naše manželka je zaměstnaná, není, tak je doma. Takže to ne, je zaměstnaná. A ty jak to řídí teda přes den? Ale pracuje z domu. No tak. Takže ona, ale to já jsem říkal jako programátor systém, ale říkám, co máte, třeba v té oblasti, kde bydlíme, tak je spousta vlastně single mothers, až takhle řeknu, jsou to ženy, které mají 3 děti, 4 děti, tak to prostě, a všechny, co jsem viděl, to podepsali, protože oni na tom jako značný peníze vydělají, no. Pro ně jsou to stálý roční. No, ale zatím pořád jsme se bavili jenom o jedné věci, jste mluvil o hře vody, jo, dobře, můžeme dát i vytápění, já mám trošku k těm přímotopu. Že jo, když to se do jisté míry zavádělo pro to, aby se taky regulovaly špičky a podobně, a furt to funguje, protože když se podíváte na odběrový diagram, tak když se zapnou, není to dobře nastavené, mělo by se to trošku přenastavit, to HDčko, aby to ještě lépe tu noční to noční minimum vyregulovalo a lépe to fungovalo. To je taky třeba jedno doporučení, co jsme dávali. Ale když se podíváte jako na to, tak to jako relativně dobře funguje, takže takové ty řeči, že jako to, že se zavedlo, to vedlo k takovým hrozným výkonům a podobně, to ne, protože prostě ono do značný míry to přispívalo a přispívá k tomu, že se lépe reguluje. A vždycky i teď, jako zase, když jsou ty problémy, že fotovoltaika jako přináší obrovský maxima, který by bylo potřeba regulovat, tak je třeba teď už i ze zelených organizací je spousta hlasů, že by to mělo být tím, že se to dá do toho topení. A bazény a se tím budou vytápět a domy se tím budou vytápět a jo, že to bude se spouštět. Jo, čili jak je vidět, tak... Ono to není jenom pozitiva, jenom negativa, vždycky to má jako spoustu stránek. A teď ještě k tomuhle z tomu, takže bylo tady vytápění, ohřev teplý vody a ledničky a mrazničky. Tohle to všechno v podstatě do jisté míry funguje až na ty věci, které se musí pravidelně, ten mrazák opravdu nemůže vydržet příliš dlouho, tak se to může spouštět něco jako to hádečko. Jo, takže to není nic tohle, ale zatím jsem tady opravdu neslyšel. A tohle to se může nastavit v principu
do značné míry nezávisle na tom člověkovi, protože to přece jenom do značné míry ty špičky jako takový ty reály dlouhodobý, tak ty jsou docela pravidelný, takže když se to nějakým, anebo se to může spouštět tím hálečkem, to není za žádná dramatická jako změna. Ale zatím jsem tady opravdu neslyšel něco, co by reálně jako ta ženská jako mohla jako, nebo měla kontrolovat. Protože tohle to se dá kontrolovat automaticky. Prostě... A, jo, čili ten dotaz k tomu, byly teda nějaký takový reální testy gridov? Gridových sestav toho smart gridu? Projekt Smart Grid, Smart Grid Vrchlabí, který je vyhodnocený a jeden z těch obrázků, teď jsem tu zrovna předšíře našel, zase na internetu jako odvolávku na ten projekt, kde zkoumali, co jsou lidé ochotní změnit ve svém životním stylu, kterou spotřebu jsou ochotní posunout. Takže bylo to tam rozděleno, jako, jak veliká je spotřeba, takový slupcový graf na ležato, a ukázalo se, že co nejsou ochotní změnit. Vaření kafe, což máte u starých konvic 2 kW, že jo? Jsou ochotní změnit praní, posunout praní, už je to horší sežerení, protože to, co tady zaznělo, nebude ženská stávat v noci nebo chodit. Ono i s tím praním, tam je třeba problém, když máte bytovku a spustíte tu pračku o půlnoci, nebo jednu hodinu, tak na vás přiletí sousedi. Ten obrázek snadno najdete, mějte si tam smart region vechlavní, to pilotní projekt ČESU, takže určitě to tam někde na jejich stránkách nebo přes Google. Ne to jo, ale teď to připomeňte mi, to Vrchlabí, jak kolik roku to fungovalo a kolik reálně ty lidi opravdu, jako jak změnili ty svý. No, ukázalo se, že je velmi malá ochota lidí měnit chování, protože ty rozdíly v té ceně elektřiny i rozdíly v těch distribučních poplacích nejsou takový, aby to motivovalo. Dělali tam pokud jen jeden pokus, že, a to bylo, myslím, to nebylo ve Vrchlabí, to bylo možná jinde, že nabídli těm lidem, že jim stále budou účtovat, když to nebude vycházet, ten jejich normální tarif, ale dávají možnost, a tam byla, myslím, trojnásobný rozdíl ceny mezi nízkým a vysokým tarifem, možná i víc, a dali možnost, že ať si to vyzkoušej, a když ušetří na tom, že přesunou z toho vysokého tarifu do nízkého, že jim budou fakturovat to nižší, jo, to jako to výhodnější. Našlo se velmi málo spotřebitelů, kteří byli ochotní na to jít, a ty výsledky nebyly teda, že by na tom nějak ušetřili. Samozřejmě je to o tom rozdílu mezi tím tarifem nízkým a vysokým. On býval větší v těch regulovaných cenách a snížil se, protože tam už není motivace, nebo ty rozdíly v tom zatížení už nejsou takový, aby to těm distributorům stálo za to, protože v podstatě, když máte nízký tarif, tak jaký náklady má distributor? Ztráty, že jo? A ty ztráty, zase ten velký rozdíl mezi špičkou a i když rostou s kvadrátem, tak rozdíl mezi špičkou a mimo špičkou v tom zatížení to nikdy neudělá. Ne, to je ten základní problém, protože pokud to nemá člověk jako hobby v té elektronice a se v tom hrabá, tak prostě bude tyhle ty věci dělat jenom v případě, kdy bude v podstatě v elektrochudobě. Jo, kdy pro něho ta cena elektřiny bude jako kritická. Nebude to dělat v elektrochudobě, protože nebude mít na to, aby si pořídil taky přesně, no. Takže pokud nebude v elektrochudobě, tak to nebude dělat, protože prostě nebude přesunovat vaření kafe kvůli tomu, aby ušetřil pár něco, co neovlivní jeho životní úroveň. A když bude v elektrochudobě, tak na to nemá. Takže si životní rytmus vyhraje spotřebičů, druhého zboží. Jako měnit spotřebiče kvůli tomu, že teď jsou na trhu chytrý ledničky, to lidi moc neudělají, a i výrobci, tam byly nápady, že ledničky budou přispívat primární regulaci, že jo? To už taky opustili. Ale skutečně to, co tady zaznělo, že souvisí to, způsob měření a tarify spolu souvisejí, a pokud nebudou vzájemně přizpůsobeným vzájemným nevzájemným souladu, tak se nedostaneme dál. Já bych měl taky dotaz, ale až po vás to můžeme. Jo, já jsem chtěl říct něco o takovém projektu, který dělal Fraunhofer Institut. Jmenovalo se to, a to už je řadu let, jo, že asi žádný chytrý měřák nebyly.
Německu a jmenovalo se to Pereme se sluncem, Vašim Intersom. A to byl velmi úspěšný, pod tímhle tím dásem se to nechá na internetu. A to byl velmi úspěšný projekt, kdy oni vlastně oslovili především maminky malých dětí, které jsou s nimi doma. Až je teda jim pošlou SMS-ku, že můžou teď začít prát, protože je levná elektřina pače ze slunce přes poledne většinu. No a to bylo velmi úspěšný tohle. A mě teda dostávali nějaký bonus, já nevím, 50 feníků v té době nebo co, za to jako srážku z toho účtu elektrického. Tak to bylo úspěšný, pač to snížilo, jestli si dobře pamatuju, ty špičky asi o 30%. Ale samozřejmě je potřeba tedy nějakým způsobem motivovat tak, aby to byla motivace, aby to nebyla jenom hra na motivace. Ale zdal se u nás, že diagram, začnu se představit, diagram zatížení je díky HDO už historicky, tak má tak uvidnuté špičky, že spousta těch věcí, které se mohly někde jde vzít jako benefit uříznutí špiček, tak u nás nebylo co řezat. To je jedna věc. Druhá věc je, je to i o té počáteční spotřebě. Jestliže někdo má nízkou spotřebu, myslím jako obecně, u nás průměr na vnitřním napětí na domácnost byl asi 2300 kWh, kdysi teď je to asi 2,8 nebo tak nějak, takže z toho taky moc neušetříte. A s tím praním je to dobrý příklad, já teda mám přehled o rodině své dcery, která má 3 děti a tam to skutečně není o tom, jestli je vysoký nebo nízký tarif. Není to v panelách. Tam se pere, zkrátka, když je potřeba, tak je plná pračka a to je klidně 2x denně a samozřejmě děti porostou, tak to bude ubejvat, jo. Ale pětičlenná domácnost na pere, když a děti jedou na tábor, tam se jedou na dovolenou, tam někdo dělá v dílně a prostě. Když se vrátili z dovolený, tak to jela pračka hned. A to je přesně to, co říkám. Další věc, nevím, kdo z vás bydlí v Komenáku, já teda, jo. Takže vím přesně, co se mnou udělali sousedi, když pustím pračku v noci. Máme v domovním řádu, že do 9 večer prát. Někdy to přetáhnu, ale netroufnu si nechat tu pračku běžet po 10. To v každém případě. A rodina mýho kamaráda, je to teda starý příklad, bydleli na Žižkově, když se ženil, tak je to spolužák, si můžete představit, jak dávno to bylo. Jeho paní bydlela na Žižkově, přestěhovali se na Skalku do Lutovky. A protože měli 3 děti, už tehdy nebo 2 a 3 na cestě, tak zkrátka udělala to, co byla zvyklá na Žižkově, že pustila pračku večer, no to udělala jenom 2x. Pak tady přišly sousedky, protože na té skalce by se to dovolit nemohla. Je to i o tom, u těch zvyklostech. Já tím, že tam, kde my bydlíme, tak tam nejsou panela. Tak já? K tomu mám ještě jednu poznámku. Tak jak teda teďka vlastně je v tomhle momentě velice silný rozvoj té elektromobility, když představitelé nám tady chybějí, tak si ale právě myslím, že právě to dobění těch elektromobilů, chytře řízené, může být jaksi velice účinným prvkem jaksi té chytré sítě. Jo, tam bych viděl daleko jít než tu pračku, přesně já mám tu zkušenost, že opravdu jako ještě koukal, kolik stojí elektřina. Možná, když by ta pračka měla nějaké inteligentní řízení, takže by se to dalo, ale stále pračky skáčou. Ale tohle to bych třeba viděl jako opravdu účinnou cestu a myslím si, že to tady představilo idea v tom Vrchlaví. No, tak ještě k tomu paní kolegyně v práci říká, že ona má pračku s odloženým startem a ona teda chce, když přijde domů, aby to bylo vyprané, ale ne, aby to tam už 3 hodiny leželo. No, takže to je další pohled na tohleto. K tomu nabíjení elektromobilů Evropská komise velmi propagovala demand-side response a demand-side management. Naše AD je vlastně řízení strany spotřeby, to není žádná reakce strany spotřeby na to, kolik stojí elektřina. Ještě to bývalo v době, kdy nebyl unbundling, takže obchodníci a distributoři byli v jednom podniku, takže to podniky využívaly jako ty energetické podniky to využívali k tomu, aby si zhledili nákup v ČEZu. Protože
okamžiku, kdy věděli, že špička je dohodnutá na určitý pevný pásma, tak oni pomocí HDL to přesunuli trošku i na tu špičku. A teďka komise propaguje to, že právě elektromobily, které budou zapojeny do sítě pro nabíjení, tak řízení mu můžou buď nabíjet, když bude přebytek elektřiny, nebo dodávat elektřinu do sítě pro vyrovnání těch propadů. To je představa velmi zajímavá. Tam je trošku otázka, co si můžu dovolit, pokud ten elektromobil mám jako druhý auto. A při současných dojezdech si to můžu dovolit, pokud jako si nepotřebuji jezdit moc daleko, nebo potřebuji nabitek naplno, a to předpokládám, že by inteligentní software v těch elektromobilech si dal říct, jestli řeknu večer, nebudeš přispívat do sítě a ráno budeš nabitek naplno, tak to by asi šlo zařídit. Ale pokud chci mít nějaký bonus z toho, že dávám tu svou baterii vlastně jako úložiště k dispozici, si pak musím rozmyslet ráno, jestli chci nebo vydělávat peníze z baterky, a to si myslím, že ty elektromobily jsou na něco jiného. Spíš tam je asi ten velmi zajímavý projekt té školy Mladá Boleslav, která na jedné takové diskuzi jejich zástupce říkal, že oni počítají s tím, že ty baterky, které už se nehodí do aut, tak budou používat jako úložiště. Nevím, jestli jste byla to diskuze v akademii, takže to byl jako druhý život těch baterií z aut, že by se nevyhazovaly, když jim klesne kapacita a už nejsou hodně do aut, ale používaly by se takhle, což vypadá velmi rozumně. V té akumulaci jako takový existují projekty nejenom u nás, všichni, že v Nizozemsku mají, jsou to projekty, že když je někde elektrokotel, nebo jako, myslím, že to dělá ta teplárna Škodovky, na Boleslavi má taky takový projekt, že když mají nařívání technologické vody na turbinové turbíně, tak v okamžiku, kdy je drahá elektřina, tak víc vyrábí elektřiny, v okamžiku, kdy je levná, tak si to z té turbinové turbiny dávají do toho ohřívání té vody a tím pádem vlastně vyrovnávají ty rozdíly cenový přes akumulaci do vody. Tam s tou akumulací já osobně mám jeden problém, a to je, jak dlouho ta akumulace vydrží v nějakém, jako, dovedu si představit baterii v rodinném domku, připojenou fotovoltaiku, jsem vlastně jednoho manažera energetiky, mám jeho dva slajdy, kdy ukazuje krásně průběh během roku, že je to 10 kW na střeše fotovoltaiky, 5 kW rodinová nebo 6 kW rodinová baterka. A teďka tam má, protože to je elektrikář, tak tam má průběh výroby elektřiny, kapacita výroby z fotovoltaiky. Tam samozřejmě přes den v létě spotřebovává méně než vyrábí, takže to dává do baterky, nicméně stejně tam má nějaké přetoky do sítě. A naopak, když nesvítí, noci pochopitelně, tak bere z baterky, ale zase má nějaký odběry ze sítě. A když se to promítne do celoročního grafu, tak samozřejmě ty zimní měsíce tam má odběry ze sítě, takže s tím si neporadí. Jako, to je taková ta akumulace na to vyrovnávání mezihodinový. U těch baterek si nedovedu představit, že to je v řádu, nejde tomu dvů, ale už si nedovedu představit v týden. Běžný velikosti úložiště. A druhý problém je, že... Nemáte ale ty cenový právě to, protože jako krása je v tom, že ta elektrika stojí pětkrát tolik, 8 hodin ráno, než 9. No. To je ta krása. Tady má nás to můžete mít relativně malinkou baterku, dosáhnete obrovské kusy. No a to je to, co jsem... A už se tnete zkusit. Co jsem říkal, když se podíváte na denní trh, protože Itálie je ostrov. Si započítal. Ne, Itálie je ostrov, tak tam ty ceny dělají něco jiného. V té Evropě ty ceny jsou takový. Itálie je ostrov připojený dneska osmi podmořskými kabelama do Francie, do Belgie, a teď pozor, ty všechny, já jsem byl především šokovaný, že ty velký windfarms, který byl třeba holanděni,
Británii, všechny budou mít podmorské kabely do Dánska, do Holandska. Tam bude 25-30 korun. Británie se připojí k Evropě do pítě. To no se buduje. Připojená je, ale... Ona je už připojená, jako ale ty... jste dělali ty, to připojení vlastně z Francie do toho, tam to teď začíná ten snadopad. Dlouhý, dlouhý roky Francie krmila Londýn a teď už je to tak, že když foukne, tak Británie krmí Francie. No, cenový rozdíly jsou tam, kde jsou určitý úzký místa mezi těmi zónami. A pokud to není rozdíl mezi cenama u nás a na Slovensku, protože historicky to propojení je silný. Ale už je rozdíl mezi cenama v Německu a u nás, mimo jiné to souvisí. Spojení je. No, spojení je, ale kruhové toky jsou takový, díky tomu, že to je propojení, tak kruhové toky jsou normální záležitost propojených sítí, nicméně tím, jak vypadá infrastruktura v Německu, kdy když potřebujou hodně elektřiny přenést ze severu na jih, tak to teče přes sousední, nejenom přes nás, přes sousední státy. Na západní sousedí Německa, ty už mají mnoho let vybudování ty transformátory z posuné fáze a my jsme vlastně postavili loni, že jo. Já se zeptám, jestli jsou ještě nějaké urgentní dotazy, teda poslední dva urgentní dotazy. Jsem byl asi tři roky v obci Kněžice, taková ta věcí sobě stačná. Oni v teplé solnozákaj biomasy z celého objezu. Říkali, že by mohli být taky v elektřině, ovšem, že jim to znemožňují platné předpisy právní. Jsou v elektřině. No, takhle, já teď nevím, jestli... Nemají své vlastní distribuční soustavu. Jo, a že prostě to, aby byly samostatně mohli se jistě odpojit, takže to jim to tady zakazuje zákon nebo nějaký plánící předpis. Dal se byste s tím a případně, pokud dělal, tak co byste s tím, dal byste s tím něco dělat, nebo? Já myslím, ty Kněžice, to je jiný problém. Kněžice mají problém v tom, že energetici odmítli navýšenou kapacitu výroby připojit do sítě. To je vlastně problém. Proto to jako starostka neudělá. Jinak by to vyšlo jen do zahutí. Teďka podle toho zmínil Bačka, jak jsem se o něm zmiňoval, tak tam je jedna část tzv. Místních energetických společenstvech, kde má být povinnost, pokud to požádají, tak si mohou ne, není to povinnost distributorů regionálních jim sítě distribuční pronajmout, ale mohou si je pronajmout a mohou vytvořit energetické společenství, kde to bude jako neziskový, budou pro sebe si vyrábět, sdílet elektřinu, prodávat, ale je tam jeden problém, dobře, když chcete být úplně samostatný, můžete se odpojit. Všechny ty softwary, které řeší mikrogridy, když si dáte heslo mikrogrids, tak to jsou ty softwary, které zajišťují s využitím většinou obnovitelných zdrojů, s využitím řízení zatížení spotřebitelů, že ten systém je soběstačný. A samozřejmě je to vázáno na to, že si musí udržet taky frekvenci. Že? A velmi rozšířený to je třeba velmi propracovaný, to mají Tchajvanci, kde jejich jaderný institut poté, co se rozhodli, že jadernou energii nebudou chtít, no to už 25 nemohli, tak se přeorientovali na výzkum tadyhle těch jako řízení těchto těch sítí, jenomže pro ně to má význam, říkali, jak mnoho ušetřejí mazutu nebo nafty tím, že na ty ostrovní svoje lokality nemusí toho tolik vozit, protože s obnovitelnými zdroji a řízení mikrogridů to zvládnou. A bylo mi divný, proč to mají třeba 400 km od pobřeží nebo kolik. A oni říkali, to je vojenská základna. Takže oni tam už nemusí navozit tolik těch barelů. Samozřejmě, že tam musí mít diesel nebo teda nějaký záložní zdroj pro případ, že je nějaký větší spotřeba nebo dorovnávání, třeba když oze nestačí, což ostatně bylo i v naší televizi, jestli jste viděli, bylo to myslím v prosinci nebo v listopadu, ukazovali domácnost, kde se rozhodli manželé, že budou soběstační, takže mají fotovoltaiku, řídějí spotřebu přesně podle toho, co jste říkal, když je oze, tak paní pere, když je málo elektřiny, tak zrovna nepere,
No a pak ukázali nakonec, že pro, a nejsou připojení. Největší problém mají paradoxně s vodou, aby si zachytávali dost vody, takže to tam ukazovali, jak všude mají vodu. No a na závěr ukázali, že pro případ, že teda je nedostatek elektřiny v voze, tak mají v kůlně elektrocentrálu. No a tak jako, já vám řeknu tři šoky. Já jsem zjistil, že americká soustava nikdy nebyla spojena, to víte. Že je rozdělána na 7 sekcí, které si drží svou frekvenci, nikdy nebyly propojeny. Zjistil jsem další věc, že v Americe COP, který má, je to družstvo, který má 800 000 členů a řídí distribuci elektrické energie na třetině území Spojených států, to víte. Nezabýval jsem se americkým trhem, tak jenom... Já jsem to narazil náhodou, když nás jako irskou firmu najali na to, aby jsme to spojili dohromady. Takže jsme jim vysvětlili, kolik by to stalo, to vám řekli, to se nejde, protože... Ono takhle stačí. Má dízel každý hotel, jak jste říkal, takže prostě... A už to je dávno vybudovaný, takže oni vlastně můžou fungovat jako ostrov, jako město, stát, okres, vesnice, oni jsou na to dávno nachystaný, takže... Jejich soustavy jsou proti našim evropským zvykům hrozně málo propojené. Že tak, ten hustě propojenou síť, jako máme my tady s okolím, a nejenom my teda jako to, ale i Belgie... Já jsem četl další, to se zeptal vás, v Německu říkali, že tady ty COOP, že vlastní 55% zdrojů, což mě teda šokovalo. O, 52 asi, ale takhle nějak. Nějak 50% zdrojů je vlastněno nějakými družství vlastní. Družství soukromými osobami. Soukromými osobami, jak to nazvíte, ale taky tam jsou. Ale prostě to není žádný sektor, žádný velký výrobců, to jsou to 5 turbín, 3 soláry a jedna biomasa a bioplínka spojený dohromady. To si vyrábí všechno teplo, energii, teda elektriku a prostě něco tam, nějaký elon pro nás. To tam bylo v tom Německu právě způsobený tím způsobem, tím tou formou podpory. Jo, tam byl ten Family Bars Energiegesetz, který byl přijatý v roce 2000, prošel žaloba, etc. A ved vlastně k tomu, že se ty, že využívali iniciativy jednotlivých lidí nebo malých organizací, které chtěli stavět OZE a stavěli je disperzně, tam na, patrně na svém místě. Ten byl v posledních letech změněn, tenhle forma podpory, na politicky určené množství, tam to byla politicky určená cena, tohle je politicky určené množství, takže stát řekne, ano, já chci prostě 3 gigawaty třeba fotovoltaiky, v tomhle roce vypisujte, ale to dělají velké firmy, a to dělají velké firmy, dělají pak větrné parky, a pak jsou tady ty přetoky do toho jižního Německa, kde je průmysl, že z toho severu je toho méně. Takže to je částečně způsobený, jak si tou jinou energopolitikou Německa, která je teda námi jako kritizovaná jako evropskou organizací, že jo, se silnou německou organizací, ale to politické rozhodnutí prostě je takový. Takže poslední dotaz. Já mám na pana Smrše. Proč se ve větší míře nevyužívá ten hluboký geoterm? V zimě máte jednou takovou spotřebu než v létě, jo? Takže já jsem byl v ekologické komisi, takže jsem byl v roce 2003, nám to dali na komisi ČSSD a samozřejmě fotovoltaika, jo? Protože už věděli, že dostanou ty dotace pro svý kamarády, že jo, který si to udělají. To. Potom biomasa, samozřejmě zase pro svý kamarády, že jo? A tenhle ten hlubinný geotermál, ten má výhodu, že když tam tu vodu pod tlakem nepumpujete, tak vám z toho ta horká voda nejde. Takže to je krásně regulovatelný. Jo. Jsou tady místa pod Krušnohoří, pod Beskydí, kde je mělce to teplo. Jo. Takže já jsem potom napsal ministrovi průmyslu a obchodu panu Urbanovi, Milanovi, jo, že aby, a samozřejmě napsal mi, že s tím do budoucna, že s tím neuvažujou, jo, a že nic, jako. Protože oni by tím si narušili
tam je právě hlavně ty plynaři. Jo. Takže ve Spojených státech tam bylo velký potenciál nárůstu té geotermální energie. Potom vláda Spojených států dala dotace na ten břidličný plyn. Jo. Takže se vyvinula tato technologie a jako ekonomicky to vypadá lepší, ten břidličný plyn. Ale vemte si, kolik je tam úniku toho metanu, jo, který škodí daleko víc, jak to CO2. Jo. Takže jako nic, nějaký zlepšení, naopak došlo k zhoršení. No. No a proč se u nás tady ty litoměřice zarazily jim dotaci, jo? Jo, aby nekonkurovali plynařům. Je blízko jedna dotace. Tam bylo problémy nejdřív technický, že jo? Bylo se jim tam nějak trošku asi zahrnout. Já nevím přesně jako jak. A asi potřebovali víc peněz, ale já vím dobře o případu města Semily, Vodka Kroší, které jste zmínil. A tam byla nějaká pražská firma, která to chtěla dělat, koule teplárnu tam, elektrárnu teplárnu. A místní referendum to zatrhlo. No ono před časem udělali hluboký vrt ve Švýcarsku a měli tam malý zemětřesení a prhlili na baráku a od té doby a ty plynaři to využili jako obrácenou propagandu. Existuje právě způsob, jak to vrtat, aby toto nevzniklo. Jo, jsou to nějaký šikmý vrty a já jsem právě odkaz na to posílal řediteli, oni jsou tady na Barandově, té firmy, já už jsem, jak se jmenuje, která chtěla dělat, těch jsem byl, tam to bylo jedním z argumentů právě taky, to zemětřesení, stává to zemětřesení, ale samozřejmě se stává taky u frakování. No u toho frakování tam je daleko větší, tedy celá Oklahoma se klepejí, díky tomu, že tam vrtají břidličnej plyn a no. Takže já bych pomalu besedu ukončil. Já bych to ukončil, já myslím, že máme tak akorát čas i na to a počet lidí, co tady je. Takže bych všem poděkoval, jako pro mě to bylo určitě velmi zajímavé, uvěděl jsem se jako něco nového a doufám, že i ostatní. Takže já bych vám popřál pěkné léto. Já teda nevím, jestli si mám přát pěkné léto, když to léto už je dva měsíce. Meteorologové říkají sice furt, jak je krásné, ale ono to sucho je trošku už varující. No jak je sucho, někde tak. No, tak já... Je na půl metru krou, jo. Od té doby, co jsme zabudovali nádrže na deštěvou vodu, tak u nás nejvící neprší teda, jo. Takže všecko nejlepší na léto a 4. září, kdo bude chtít vědět sociální politice. Tak, ještě jsem chtěl pozvat hned na první úterý, což je